že děkuju, že jste to logisticky zvládli dneska. A že jste zaujali místa. Doufám, že se vám to bude líbit, to, co jsme pro vás připravili. Představu vám Honzu Korála, který vás provede tou hlavní částí. Já se jmenuji Pavel Petko. A děkuju SPASu, což je Společenství práce a solidarity, za to, že nám umožnilo tady ten večer nebo podvečer s vámi absolvovat. Já tady budu. Já hned začnu, protože jsme ztratili docela čas na tom začátku. Takže poprosím o další slide. Tady vidíte vlastně něco o soudobém světě a o tom, kde Slovani mají to svoje, ten svůj prostor. V poslední době se často hovoří o hedvábných stezkách, o tom obnovení vlastně toho potenciálu, který tam dá se čekat. Já chodím a učím i logistické specialisty, dokonce i někdy z top managementu. Vždycky mě šokuje, když se jich zeptám, jaký největší podíl na zeměkouli dělá která doprava. Jo? A oni odpovídají, a jsou to lidi, kteří řídí mamutí firmy, říkají, že pozemní. Ono to není pravda, protože z nějakých, pardon? Ze 70-80% to je doopravdy námořní přeprava. A je kuriózní, že vlastně takový ten kartel, ten nepřirozený tady ten, že proudí okolo celého tohohle obrovského světa dílu a nikomu to nepřipadá divné, že se nejezdí vlastně tou nejkratší cestou, tou pozemní, jak by se čekalo, takže poprosím o další. Kdo byl na posledním mém semináři, který tady byl v dubnu, tak ten se jmenoval Mýty a kliše náhledu na svět nebo pohledu na svět. A tam jsem uváděl, že vždycky o Slovanech se říkalo, že jsou to lidi špinaví, nehygieničtí, že prostě ta hygiena, zdraví a podobně přichází odinut, že je to nebezpečné. No a Světové ekonomické fórum, které nemá s Východem nebo s Ruskem naprosto nic společného, asi v Ženevě, tak vydává každoroční ročenky, které se týkají třeba konkurenceschopnosti v turistice. Tak tady vidíte, že Česká republika v tom podílu vlastně zdraví a tak dál, to je to tmavě modré, tak se hodně vymyká jakoby tomu průměru. A mě zajímalo, jak jsou na tom ty ostatní státy, které pochází z toho prostoru, toho slovanského bloku. Ještě to je ten detail, tak nebudu to zdržovat, protože začínáme později. A vidíte, že na prvních místech ku podivu, že právě sedmá republika, sedmá nejlepší ve světě, co se týká konkurenceschopnosti ve zdraví a v hygieně. A společně s ní všechno to, co je červené, tak to jsou ty země, které nějak spadaly vlastně do toho východního bloku, nebo spadaly ke Slovanům nebo k Rusům, mají tam nějaké vazby. Ty, co jsou oranžové, tak taky vlastně jsou tam vždycky nějaké spojnice. A ku podivu vlastně ty země, které vždycky jsou nám dávány za příklad, to znamená ty západní, tak vidíte 56. místo Spojených států, no. Irska, Nového Zélandu, všechny naše děti nebo příbuzní, tak tam jezdí jako au pair a myslí si, že vlastně tam, že nabídou něco, co jim potom bude nějakým základem pro život. A turistická organizace, když se rozhodují, tak klidně počkám. Bez slova, prosím, bez komentářů. Turistické kanceláře, když někam posílají turisty, tak takhle to potom hodnotí. Jo. To opravdu není nějak zmanipulovaný žádný průzkum pro ruský nebo pro sovětský nebo pro slovanský. Dál. Co je ještě zajímavé, vidíte to, že jak jsme se bavili o tom průniku veškerých procesů, které proudí přes to slovanské území, nebo území vlastně Ruska, Sibiře, tak třeba v roce 1403, což se týká osudu třeba Jeronýma Pražského, o kterém vám pak budu jenom chvilinku ještě se zmiňovat, tak vlastně v roce 1403 z pohledu dnešních nejmodernějších prostě nějakých simulačních nástrojů, které jsou samozřejmě západní, čistě západní, tak to ukazuje, že tam nikdo nikdy nežil. Že tam žili nějaký Sibiřani, že tam prostě nikdy žádný vzdělání, žádná kultura nějaká hluboká nebyla. O všem ostatním se ví, můžete si to sami nasimulovat. A o tom, co se dělo tam, tak tam je bílá mapa světa. Já pokud jsem člověk, který je se základní logikou, už někdy od základní školy, tak jsem si říkal, pro boha, tam jsou splavní řeky.
pro boha, tam je rovná země, která v zimě vymrzne, dá se po ní jezdit. V létě taky to není zase tolik složité v některých úsecích, aby tam nějaké komunikace byly. A vždycky nám to bylo nějak zatajováno, nebylo nám zpřístupňováno, co se tam dělo. A tady můžete si to sami vyzkoušet potom doma. Prosím další. Takže děkuju všem, kteří nám umožnili, aby tento mimořádný seminář se tady podal. Tady je publikace Jeroným Pražský, tu jsme teď vydali v Českomoravském slovanském svazu a Jeronýma Pražského asi znáte. A bez toho, že bychom se nějak dopředu dohodli, tak vždycky se tam narazilo na to, že vlastně Jeroným Pražský od zahájení, od přerušení jeho vídeňského procesu, který předcházel tomu v Kostnici, do znovu obnovení toho vídeňského procesu, jak zmizel někde na 10, skoro až 15 let, jako těm historikům, jenom oni se dohadují, jestli někde byl nebo nebyl, prostě kde mohl být. Ti klasičtí prostě historici tak našli asi dvě zmínky o tom, že byl někde v prostoru prostě toho Běloruska dnešního, ale víc se o něm neví, takže je to taková část, která je neprobádaná. Takže budu rád, pokud nám věnujete přízeň, pokud vás zaujme třeba tenhle ten sborník a něco nám na něj přispějete a odnesete si ho, bude pro vás zajímavý prostě na přečtení. Dále dalším podporovatelem toho dnešního semináře a plátcem, prostě, který na to přispěje, je Výbor národní kultury, který tady taky zastupuji, který vydává Lípu. Je to 22 letitá vlastně kulturní publikace, která vychází asi čtyřikrát ročně obvykle, pokud všechno dobře vychází. A minulý rok už byly pokusy o to, aby nevycházela. Nám se povedlo s Honzou Korálem prostě to zachránit a dovolím si vás představit i Honzu Poláčka, který tady dneska je mezi náma, který je šéfredaktorem Lípy, takže si mu poděkujete, že za nás bojuje, že tu Lípu znáte, vycházejí tam docela zajímavé básně a další prostě publikace, které by to opomíjely, tak to musí suplovat. A dále bych chtěl poděkovat, dovolte mi tuhle tu vsuvku, protože to nebylo jednoduché to uspořádat takhle mimořádně, Suze Exnerové, Aničce Onofrejové, která je tady dneska mezi náma, Květě Šlahunkové, která tady mezi náma dneska není, doktoru Zdenku Patřilovi, Petrovi Sinkovi, který taky bohužel nepřišel, Janovi Kristkovi, který je předsedou Výboru národní kultury, je mezi námi a pomohl nám zachránit tu Lípu a Výbor národní kultury, Evě Bartinkové, která není tady dneska, Honzovi Poláčku jsme děkovali a děkuju za váš potlesk, že jste ho odměnili, protože to občas potřebujeme v těch těžkých chvílích. Libuše Staňkové, která tady dneska není mezi náma, a doktoru Milanu Neubertovi, který je hlavním mluvčím společenství práce a solidarity a který se zasadil o to, aby tento mimořádný seminář se mohl dneska uskutečnit. Poprosím o další slide. Hádanka o Lípu. Chtěl bych vám dát hádanku. Bude tam jeden obrázek a kdo ho trefí. A poprosím ty, kteří byli na tom mém posledním semináři, aby toho nezneužili, tak tu Lípu dostane. Je to poslední Lípa, která zatím vyšla teďko. Takže obrázek. Co představuje ten obrázek? Představuje rody, nebo muže, kteří řídí svět. Už jste hodně blízko, a ještě trošičku, malinko. Už jste strašně blízko. Celý svět. Kdo řekl? Já dám tady pánovi, ten začal. A ještě teda šáhnu mimořádně pro ten sborník, jeden ještě další. A odměním toho, kdo řekl první půl. Jde o to, že vlastně spoustu lidí vůbec neví, že i v mainstreamu, kdo řekl půlku? Že v mainstreamu úplně nezakrytě se dneska už o tom komunikovalo prostě, že svět je natolik rozdělen, že vlastně bohatství toho světa, tak půlka bohatství toho světa, co představuje, tak vlastně dneska drží jenom několik těchto mužů, nebo je to na ně napsané, v skutečnosti, kdo to drží, se ani neví. Jako. Je to možný. Takže bude ještě další a další slide. Teďko hádanka o Jeronýma. Kdo řekne tři jména, aspoň těch lidí, kdo je tam poznal?
Microsoft, Bill Gates. Zkuste, Bill Gates. Bill Gates. Pak nevím, zástupce Rothschildu, jestli tam byl nějaký... Morgan, určitě. Rockefeller. Soros. Tak se začala první debata. A děkuju vám za účast ostatním. Jeden dál, takže tady to je máte představený. Oni ovlivňují naše myšlení, oni ovlivňují to střebávání našich informací. Přesně to jde, oni to řídí vlastně, jo. Veškerý ty chytrý telefony dneska, o CDNkách se mluví, že všechno bude filtrované na internetu přes CDNK, nebo ty to budou hodně ovlivňovat a prioritizovat. Takže přichází ta doba. Takže ještě klik, prosím, a už to budu mít skoro za sebou. Tak, a už je tady Honza. Takže představu Honzu Korála, pro ty, co přišli úplně na poslední chvíli, a ten vás provede tou hlavní části a já vám děkuju za to. Tak, děkuju Pavlovi, já se jmenuji Honza Korál, moc mě těší, že se vás tady sešlo tolik, opravdu jsem to nečekal, fakt jsem se bál, že nás tady bude sotva polovina, než toho, kolik to je. Ten můj celý program je takovej, že ze začátku vezmu spíš obrazovou část, co znamená fotografie o tom, kde jsme všude byli a co jsme všechno zažili. A potom si budeme povídat, s kým jsme se tam vlastně potkali, co se vlastně dělo a co se z toho dá vyvodit. Chtěl bych určitě říct, že tohleto, co tady budu říkat, tak bude můj vlastní pohled. My jsme od té doby samozřejmě ještě se nestihli v té skupině, ani v těch spolcích, těch různých slovanských svazů nebo spolků sejít, aby jsme si to celé nějak sumarizovali, takže opravdu to hodnoťte čistě jenom jako můj pohled. No. Kolega mi teďka uteče, takže poprosím. Takže vraťte prosím tě zpátky. Teďka na začátku bych rád představil. Ne, tak druhá. Tak já už jsem tady, já jsem musel přivítat pana Sýra. Tak něco nám někdo tady... Máčů, sebe, které je velké ideální. Tak to znovu pust, prosím tě. Byli jsme. Jo, takže jenom o jeden zpátky, co znamená sen. A už ho mluvím. Takže jenom v rychlosti na začátku představím účastníky zájezdu, respektive sjezdu. Tohle je současný předseda Českomoravského slovanského svazu, respektive čestný předseda, protože už má jaksi odsloužíno dlouho. Doktor Zdeněk Opatřil, který vlastně byl tím, který to všechny ty věci kolem zařizoval. Takže poprosím Pavle hnedka další, jenom rychlá jména, protože my jsme se tam, no vidíš to, zrovna tady je jeden z kolegů, protože já jsem v celé této skupině, jsem v podstatě úplně nový člověk, dostal jsem se do toho relativně shodou náhod, když to tak vezmu, a osobně jsem se tam znal jenom s několika účastníky, takže vlastně ani neumím pořádně představit, ale to se teď nedá dělat, tak nic dělat, takže posune to rychle do dalšího. Další novinář Jan Campbell. Pojedeme rychle, jo? Zdeněk Dragon, ten tady je. Alexander Gigalčí, ten tady taky je. Je to abecedně. Další. Paní Zdeňka Chromíková. Vilém Janouch. Sergej Komkin. To jsem já. Martin Krupička, Branka Kubešová, Anka Pánová, Miroslav Pohorek, tady taky je tam a to bylo v podstatě všechno, co tam bylo. Tak na začátku mám několik obrázků o tom,
jak je Moskva velká. To byl ten úplně první dojem, co jsem z toho měl. Jenom tak pro rychlost, zkuste se prosím vás přihlásit, kdo už jste v Rusku někdy byl. No, to je relativně dost. A teď prosím, jenom kdo jste tam byl třeba v posledních třech letech. Plus minus. Jasný. Ono je to dost důležité, protože to Rusko se hodně mění. Uvidíme. Takže teďka tady mám jenom takových pár obrázků toho, co mě v té Moskvě, kam jsme poprvé přeletěli, zaujalo. Což znamená, že tam jsou obrovské budovy, jich hodně moc. Jsou tam ještě obrovské ulice, různé monumenty všeho druhu. A já jsem měl na začátku připraveno prostě asi 350 fotek. Pak jsme se dohodli, že to zkrátka se stihnout nedá, takže mám už některé fotogalerie na internetu, tohle to všechno bude ke stažení, takže jenom postupně poprosím projet těch pár obrázků, který jsem tam vybral. Samozřejmě se tam čile staví. Tak, my jsme v té Moskvě strávili, myslím, tři a půl dne, plus minus, takže pak pár obrázků z centra a z Kremlu, kam jsme si udělali výlet, tady je, tohleto je z mostu, který je před Kremlem, kde byl asi před tím rokem zavražděn, no je to vlastně už mnohem díl, ten nějaký ten Boris Němcov, to tam pořád je, pojedem, tak. Ještě, tohle je jenom obrázek, jak to tam teďka vypadá. Jo, tady Gleninova mauzolea jsme se nedostali, protože tam měla jenom od 10 do 13, přišli jsme pozdě, jsou tam hroby všech těch potentátů, měli tam zrovna den slovanské kultury. No jedeš moc rychle. Ty tam nevážíš rukou, tak já jedu. Jasný. Tak, no ne, ty už zase moc vracíš. No dobře, tak. Ještě. Chrám Vasila Blaženýho. Ještě dál. Je tam spousta kolem toho Kremlu je prostě nádherný park, fontány, sochy, přírodu, umělecká díla nádherná. Památky opravdu krásný v tom centru Moskvy, jak říkám, nádherný park, spousta ilumináti jsou všude. Tady je chrám, myslím, že Krista Spasitele. Tak, pak jsme si další den byli podívat na, to je zase moc rychle. Jakmile ukážeš rukou, tak je to. No, ukáže je pořád, tak dělá pořád. No, jasně, no. Na nejvyšší televizi, nebo to je snad nejvyšší budova, respektive stavba v Evropě současná, 540 metrů vysoká věž, televizní, Ostankino se jmenuje. Je zajímavý, když to, že tady má vlastně, jak se říká, no, vlastně obrazovky, jo, takhle kolem dokola. Jeden dál. Tohle je nějaká televizní budova, která je tam poblíž. Takhle, a, takže byli jsme se tam podívat nahoru, stálo to 1000 rublů, což je asi 400 korun ještě. A ten pohled z výšky ho teda pršelo, bylo zamračeno. Ta Moskva vypadá opravdu obrovsky a když se podíváte na mapu, tak je vidět, že kolem je obrovský množství parků, jsou tam vlastně takový, to jsou spíš lesoparky. No, takže i když je to město tak obrovské, i když je tam takové velké množství dopravy, tak té zeleně je tam taky hodně a zkrátka dá se tam žít. Tak je tam takový místo, kde je hodně zajímavý se teda vyzkoušet si stoupnout na tu jak sklo nebo plexisklo, zkrátka, pod kterým je nějakých 340 metrů. Je to zajímavý zážitek si to vyzkoušet. Tak, pak jsme se byli podívat do takového obrovského výstaviště, což se bude... Výstava úspěchu národního hospodářství. To je obrovský prostor, kde možná několik desítek pavilonů, když popojedeš, ještě Lenin, je
tam krásná fontána, že se jmenuje Fontána družby, něco takového se to jmenuje. A právě v tom pavilonu, v těch pavilonech, v tom významním areálu jsou pavilony, kde jsou úspěchy jednotlivých národů, které byly v tom Sovětském svazu. Popojedem, teď byl otevřený jenom arménský a běloruský. Všechny ostatní byly zavřený, ale jedou tam rekonstrukce už několik let, teda takhle třeba v Karelie, která byla teda taky zavřená. Popojedem zase spousta krásných míst, fontány, sochy. Tohle byl běloruský pavilon, kde zrovna měli nějaké představení. To bylo hodně zajímavé, ale video vám tady zatím nepustím. Mají tam i tu raketu, že, ve který letěl Gagarin, raketu Plán Buran a spoustu dalších zajímavých exponátů. Naproti to známý muzeum kosmonautiky. Jeden takový monument tam je nedaleko, těžko říct, jak je ta socha vysoká, asi 30 metrů, tak nějak to bude. Tak potom další téma, který je hodně zajímavý, je to ten vztah k tomu vlastenectví. Bylo tam poměrně dost, bylo, že vlastně to byl konec května, takže třeba takovýhle billboardy, to byla ještě upomínka na to 9. května, ale když popojedeš, vrať se zpátky, prosím, dílové jeden, dohromady. Já jsem tam za celou tu dobu vyfotil asi možná 8 takovýchhlech obrázků, kde bylo prostě na nějaký stěně nějakého domu namalován nějaký takovýhle obrazec, který upomínal zkrátka ty různé boje v různých válkách, jako nejenom v té velké vlastenecké, nejenom ve druhé světové, prosím další. Tady to zrovna moc není vidět, ale zkrátka dost často tam měli lidi tu svatovištskou stužku. Nebylo to jenom na těch starých žigulících, ale prostě na všech možných autech. Ale nebylo to moc, jo? Bylo to prostě tak akorát, že to bylo přirozené. Ještě prosím. Tady to má taky, není to úplně ideální fotka, zase v životu to už je fotka s nějakou historii. Ještě popojedem. Tak, ještě. A tohle jsem si teda nemohl nechat ujít, neuvěřitelný zážitek v metru. Takhle to je na jedné z těch centrálních stanic. Všimněte si, tam jsou právě ty bronzové sochy. Je jich tam poměrně hodně různých vojáků z té druhé světové války a mají takhle ohlazený ty různý místa. Tady s tím čumákem dáme ty kolena, ještě poprosím. Tady zase, tamhle a ještě. A pak se mi povedlo zachytit prostě většina lidí, nebo spousta lidí, když běží do metra, opravdu, že když je nával, tak si prostě pro štěstí pohladí. Jo. Takovýhle, oni v tom mají opravdu přirozený vztah, je to součástí jejich života. Tak, byli jsme ubytováni v nějaké koleji pro veterány a teď možná mi kolega Zdeněk Dragon pomůže, co to... Třetí hotelová škola a škola managementu a pak tam ve výškové budově 3 patra, kde jsou pedagogové ve výsluhu jako důchodců. Přesně tak. Takže jsme tam minimálně tady v tom prostoru mohli aspoň trochu sledovat o tom, že tam opravdu k těm lidem, kteří mají za sebou nějakou smysluplnou životní cestu, takže se o ně jednak ten stát dobře stará a potom, že i tam je organizován vlastně ten kontakt s mládeží, aby se ta mládež mohla učit ze zkušenosti starší. Tak, takhle vypadá ta budova venčí, tohle to jsme bydleli, tohle to tam měli na zahradě, takhle vypadaly naše pokoje. Tak a na zahájení Všeslovanského sjezdu tohle vlastně nejsme skoro všichni, ale v podstatě se mi nepovedlo udělat téměř, nebo i bylo jenom pár fotek, kde jsme skoro všichni, tak takhle jsme tam šli. A byli jsme v státní knihovně, ta se tenkrát jmenovala Leninova, teďka už se Leninova nemenuje, ale oni tam stejně všechno nechávají. Takhle byl plný sál, už bylo moc.
je tam ten sál, prosím tě. Vlajky všech slovanských národů, to je tady začátek, pak to bylo plný. Tady to bylo nějaké zahájení. A tam pak... zpátky, tam byly taky vlajka Tibetu? Myslím, že ne. To ještě ne. Zatím ne. Tak důležitý je, teď tady prosím mě zůstaň, že celá ta akce, celý ten sjezd byl pod silným vlivem, nevím, jestli se dá říct, i organizací pravoslavné církve a vlastně ve jménu Cyrila a Metodie. To je téma, celá ta církve, které právě obzvlášť pro nás, pro Čechy, v podstatě částečně i pro Slováky, bylo velmi řečeno zajímavé, když to vezmu pro začátek, ještě se k tomu dostaneme. Tak to bylo zajímavé v tom, jakože v nás to zbuzovalo jaksi různé zvláštní pocity. Tak, popovědem. No a tady je jenom takových pár lidí, kteří mluvili na začátku. Tohle je třeba chlapík z Luganské republiky, nesmírně zajímavá osoba. Je to zpěvák, je to, jmenuje se Roman Razum a ten tedy vystupoval se svými písněmi, ale právě, že byl zpěvákem i předtím, než začal ten konflikt na Donbase, a takže vlastně tu svoji tvorbu, která byla předtím taková, dejme tomu, rocková muzika, tak, nebo taková mezi popem a rockem, tak teďka to vlastně proměnili na vlasteneckou tvorbu s tím, že má i hodně zajímavé videoklipy třeba, takže a ten právě uměl krásně od srdce mluvit o tom, proč tam vlastně bojujou za svůj zem. Tak pojedem. Valentin Katasonov, ekonom, v Rusku poměrně známá osoba. A teď už si nepamatuju tohle, ze Slovenska, Miloš Zvěrina, to je pan Zdeněk opatřil. A bylo jich tam samozřejmě mnohem víc, je ten celý záznam k dispozici, byl na internetu. Tohle, ta naše parta zase téměř celá. Tak, byly tam třeba knížky k dispozici, všechno možné. Tady jsme s Tiborem Rostasem, se s Milošem Zvěrinou, Tibor Rostas ze Slovenska, dělá časopis Zem a věk, taky prostě konspirátor, dezinformátor a Putinův agent číslo jedna na Slovensku. Tak jedem. Tak tady už se naloďujem, popojedem. Tak tady je taková stručná mapa té naší cesty. Jeli jsme tou lodí odsaď z Moskvy. My jsme v podstatě putovali po církevně významných místech, takže jsou to místa, kde jsou různý zajímavé chrámy nebo ty kláštery podobně, takže to jsme jako všimněte si těch obrovských jezer, přes který jsme občas jeli, jako tam nevidíte břehu, je to něco pro nás nepředstavitelného, to je tak. Na té lodi nás bylo asi 200, tak takhle probíhalo zahájení a jak jsem říkal, tohle se fotka se zrovna netvrdla, bohužel mám lepší, tak jsme tam samozřejmě dali čas od času i nějakou tu pravoslavnou mši. Tak zastávka v prvním městečku Uglič, kde nás přivítala místní pravoslavná delegace, tady něčím. Takže jsme tam byli v lajkové procesí a to jsme poprvé narazili na spoustu krásných suvenírů. Takže jeden z nějakých prvních kostelů popojedem, tam se nesmělo fotit. To se nesmělo skoro nikde. Udělali nám tam krásný koncert. To bylo i na více místech. No to snad ne. Jde autobus na
například mimo jiné kupujeme. Je to zajímavé místo z toho důvodu, že to bylo místo, kde byl zavražděn kníže Dimitry, ten jestli to bylo v 15. století, což je vlastně pro tu ruskou historii něco podobného, jako když byl u nás zavražděn Václav III., což znamená jakoby konec té jejich ruské dynastie a počátek Romanovců snad. Ještě ne, ale že to už pak byly dynastie, které byly z velké části vlastně ze západu. Takže prosím dál, a co byly v Jaroslavli, to je hodně zajímavé město, ve kterém je zase obrovské množství chrámů. Je tam klášter obrovský, ještě popojeden. Těch fotek máme mnohem víc a tady je kníže Jaroslav. Tak. Ještě. Tak, dále jsme byli na, v podstatě to je největší klášter v Rusku, Cyrilo-Bělozerský u jezera Siverskoje, pojedem ještě větší, obrovský, a mají tam celý muzeum nějaký. Co si přivez za myšlenky? Tak to bude čas diskuzi, ne? Že, co jsi tam přivez? Co si přivez? Ne, Ludku, já jsem říkal, jako jsi si udělal výlet jako zpátky? Ne, Luďko, prostě tak, jestli tě to nezajímá, tak odejdi. Mě zajímá, ne, že Luďku, jako úžasná, já jsem říkal na začátku obrázky a pak diskuze, pak informace. Já jsi na slovanském přijde, tak si tam něco snad prezentoval, ne? Nějaký názor. Odejděte, protože tady jasný řád, my jsme pořadatelé. Já odejdu, já samozřejmě odejdu, já se říkám, že jsem říkal, že jste si udělali soukromý výlet. A soukromý výlet, a je to podmíněné. Nic jsem tam neprezentoval a nic si nepřekl. Ani dalších českých, slováckých organizací. A nejsou zástupci Říkal jsem to, to my víme, jak je Rusko silné, ale my potřebujeme tady něco dělat, pane, tak jestli to náhodou nevíte. Já už tady poslouchám pro Boha. Říkám, na začátku fotky, potom téma, o čem to bylo. Tak kdy k tomu dojde, prosím vás? Za půl hodiny. Mohl byste mi říct, že jste prosím vás. Tak, bohužel. Nebudete náhodou třeba... Jděte ven, jděte už, lidi jste jen na fotky mluvili. Jděte ven, pánové zatím nečetli spoustu věcí. Teď se zavřete to! Je to požár. Každý dělá něco nemusí. Pánové, nečetli tu spoustu věcí. Budete žvanit pak vaši 27 let, ty kretene? Ty tady nemi nebudeme? Tady ten obráží tam ještě. Ty si úplný debil. Švát jako vy tady můžete. Jako na všechno dojde. Už jsem to spoustu věcí napsal. Nechte se. Co mám na to jiného říct? Tak jeden! Pokračujte! My jsme něco přeskočili, no to je jedno. Klidu. Chrámy, už někde z 15. 16. století. Petře, pojďte dovnitř a zavřete ty dveře. Ne, to se tam... Když jsme se odnusili. Na chvíli. On se uklidní. Pokračuj! Tam je recepce, ona se sněží. Za chvíli. No, co se dá dělat? Je to demokracie. Tak. Tak popojeme dál. A
co pak plní tady? Já se s nima pokojenem dám, ale prosím tě, jenom pár obrázků z toho ostrova Kyži. Pokračuj! No, to není možný, kdo by to byl čekal? Oněžské jezero. Tak, ještě pokojenem. Tak. No jasně, měli tam i prostě krásné interiéry, opojedem, jako fakt obávám se, že těch fotek je málo, na internetu toho budeme mít, další klášter, další klášter, další, nebo to je to samé, tam se taky nesmělo fotit. No, to je na jednom místě? Ne. To je další. No jasně, no. Tak, ještě, tak, samozřejmě, jsme jako pozorovali krajinu, že jo, většinou kolem lesů, že jo, jezera, spousta krásných míst, ještě popojedem, spousta obrovských staveb, z Vymadla, že jo, protože to vlastně byly průplavy, to jsme nejeli jenom po řekách, že jo. Tak, ještě popojedem, to je třeba jedna spotka z těch jezer. Taky velký lodě a ještě už jsme tam zažili ty takzvané bílé noci, kdy se třeba setmělo už někdy jako až v 11 nebo ve 12 v noci a třeba ve 2 hodiny se zase rozetmělo, jo. Takže takhle tam vypadají běžní stavby. To nebyla vaše loď. Ne. Ještě. Tak, obrovský dřevozpracující závody, příroda pořád krásná, ještě. Tak, teďka jenom o tom, jak tam probíhaly ty diskuze. Tohle začátek, nevím přesně kterýho, bylo tam v podstatě asi 3 sály na těch lodích a my tam v podstatě pořád, pokud jsme tam nebyli někde mimo, a pokud zrovna nebyl nějaký oběd nebo snídaně, tak tam probíhaly nějaký programy. Jo, bylo nás tam lodi, na té lodi zhruba 200 lidí. Takže za první jsem nemohl být všude. Takže je to jenom takový ilustrační, jak to vypadalo. Už to znamená, že to už bylo všechno takový civilnější. Kolega Rostas pojede. Tohle je třeba skupina mládeže, která tam byla, o tom taky popovídám. Ještě kolegové ze Slovenska, tady jsme v té skupince, tady třeba povídáme ve skupince s panem Katasonovem o ekonomice, popojedem, tak tady zase lidé představují nějaké svoje projekty, tak jsme tam všichni měli lajky, občas se tam podíval, to byl akorát z Makedonie, tam byla holka, tak. Ze Slovenska, z Matice Slovenské, měli jsme tam krásný koncert téhleté zpěvačky, ta snad byla někde od těch, prostě jako opravdu z těch nejlepších, nejpopulárnějších v Rusku. Ještě popojedem, tak tady to už je snad skoro, my jsme tam udělali pár fotek takhle, to jsou zase vedoucí dlouholetí těch různých slovanských svazů, ne, prostě ty Ukrajinci z Ukrajiny, zprava je z Ruska. To je Kikešev. Paci ty jména. Kikešev. Dlouholetý šéf všeslovanského sídla. Ano, takže tam je kněžná Anastázie, jak se jmenovala ta loď, takže to je snad skoro poslední tohleto fotka. Tak. Odborně. Takže já jenom, jestli můžu, já chci teď poděkovat Honzovi. A ještě ho nechám samozřejmě mluvit, bude diskuze. Věděli jste, co to obnáší dneska pořádat, cokoliv člověk chce uspořádat. A samozřejmě na to, aby jsme vůbec tady dneska mohli tady to podniknout, tak jsme museli si ubrat vlastně z těch peněz, nebo ubereme si z těch peněz, které máme na vydávání takovýchto publikací prostě. Takže pokud nás chcete podpořit, tak samozřejmě nejlepší formou je to, že buď si ty publikace předplatíte, to znamená třeba tu lípu, která vychází, a nebo prostě si od nás pořídíte ten sborník za 50 Kč třeba a můžete si ho odnést a udělat třeba i radost někomu dalšímu.
Takže děkuju tady za tu vstupku, že jste mi umožnili. Začne diskuze jako taková. No, ta diskuze... No, já bych popovídal o tom, o čem se tam mluvilo a o čem to bylo. Dobře, určitě, určitě takhle to bude. Potom pro tu diskuzi, jenom právě, abych to sklidnil, jo, pro ty pány, co byly neručkaví, co se chtěli vyjadřovat, tak obvykle je to tak, že na tu diskuzi má ten dotyčný, co chce položit tu otázku, asi minutu, minutu a půl, to, abyste si to mohli začít připravovat, prostě ty dotazy, střídáme to prostě po tom publiku, aby se neopakoval jeden a ten samý a samozřejmě i ty prostory v tom publiku, teď dám Honzovi ten prostor na to, aby mohl se ještě vyjádřit bez těch obrázků. Já ti tam poprosím dát tam třeba ten úvod, jak začínal ten sjezd, jo, postupně, takže se k tomu prosím tě postupně vrátí. Nevím, jestli jste teda už něco četli, nebo někteří určitě ano, co jsem kde na svém webu na tom N2TV o to New World Order Opposition publikoval a případně je něco na webu Výbor národní kultury. Mimochodem, jste si možná mohli všimnout, že už opět po nás jdou ty jaksi Sorosovi agenti, nevím, jak to jinak nazvat, nebo Bakalovi, tak jako už po nás zase jdou a jako zkoušejí z nás vytáhat různý rozumy, aby na nás mohli zase házet špínu za to, jako, že si tady družíme s Ruskem. No a spíš myslím to zevnitř, jo, z té knihovny. Tak ještě tak třeba tohleto. A jestli jste teda někdo přímo sledoval ten záznam toho vystoupení, jak tam ty pánové na začátku mluvili, tak bylo hodně zajímavé to, že opravdu ze všech zemí, teda kromě Ruska a Běloruska, zkrátka ze všech zemí východní Evropy, slovanských zemí, tedy, které tam byly, tak všichni do jednoho jsme si stěžovali na to, jak se nám vlastně pod vedením Západu daří stále hůře a hůře. Samozřejmě se v podstatě mluví už o genocidě de facto. A takže pro mě na začátku bylo velmi potěšující to, že jsem viděl, že se tam, že vlastně jsme všichni ve svých zemích nezávisle na sobě došli ke stejnému poznatku, že za těch plus minus třeba 25 let, co jsme v té Evropské unii, nebo za 20 let, nebo kdy jsme v NATO, takže že to pro to slovanství v těch našich národech, že to teda nepřináší nic dobrého. A takže na začátku byly položeny takovýto stav věci byl popsán s tím, že tam vlastně většina těch lidí tak byli, řekněme, intelektuálové nebo lidi, kteří byli nějak kulturně činní, což znamená různí vědci humanistického typu, což znamená historici nebo sociologové nebo lingvisté, po případě umělci a různí lidé, kteří se zkrátka zabývají tím slovanským jako kulturou, jako jedem. A přitom tedy na začátku zazněly tyto nikoliv otázky, nebo dá se říct otázky, vlastně témata, problémy de facto, které musíme jako Slované řešit s tím, že jsou to vlastně problémy politické. No a takže potom bylo stanoveno v nějaké množství diskuzních skupin nebo okruhů, které se právě vztahovaly k tomu, třeba k ekonomice slovanských zemí nebo k tomu, k budoucnosti slovanského hnutí, k historii slovanského hnutí nebo ke slovanské literatuře, žurnalistice a tak podobně. A během těch diskuzí tedy vyšlo postupně najevo, že vlastně na ty závažné politické otázky, které tam na začátku, nebo problémy, které byly na začátku položeny, takže že těch odpovědí se zas až tolik nedostává. Bylo to samozřejmě podle mého názoru, nebo možná kolegové budou mít asi
podobně, my jsme to ještě nestačili úplně probrat, tak tím, že tam těch lidí, kteří by měli nějakou jako větší a dobrou zkušenost s tím, s tou praktickou politikou, tak jak probíhá dneska v těch našich zemích, tak těch lidí tam bylo poměrně málo. Takže pokud jste i teda zase sledovali, jak na těch našich nezávislých médiích nebo třeba i jinde, co z toho vlastně vyšlo za výsledek, jako jaká vyšla odpověď na tyhle ty politické problémy, tak tam nakonec padl návrh na vytvoření jakéhosi společenství slovanských zemí. No nicméně naše česká delegace to, pokud vím, tak to v podstatě nepodpořila, když paradoxně to zešlo od chlapíka z té naší české delegace, od Sergeje Kukina, který je teda původem Rus, ale v současné době žije v Čechách. Takže to, co si kde přečtete na internetu, že tohleto byl výsledek toho sjezdu, tak ono to spíš bylo tak jako takový návrh, který zdaleka nemá nějakou pevnou podobu. A je samozřejmě jasný, že ti lidé, kteří tam byli, tak i když reprezentovali vlastně, těžko říct jak velké, ale asi jako samozřejmě větší množství lidí než jenom sebe sama, tak to je vlastně taková ta kulturně intelektuální vrstva. Rozhodně to není vrstva politická, rozhodně to není vrstva třeba ekonomická nebo podnikatelská. No, takže je potřeba k těm různým publikovaným výsledkům přistupovat trochu s rezervou. No. Je celá. Cože? Je celá. No fajn, dobrý čas. A potom teda to další velký téma, který už jsem tady naznačil, bylo to téma náboženství. Jak všichni dobře víme, tak Česká republika se označuje jako jedna z těch nejateističtějších zemí. Já jsem tam prezentoval, nebo vlastně možná kolegové někteří v těch diskuzích. No, já můžu mluvit jenom sám za sebe, tak, protože, jak říkám, nechtěli jsme to ještě úplně probrat a do detailu. Takže já jsem tam prezentoval názor, že to, jak jsme bráni jako ateistická země, že to není úplně pravda, že my jsme, že jaksi máme vztah k duchovnímu světu, ale my akorát nemáme rádi církev, protože tady máme špatné historické zkušenosti s působením církví. A to samozřejmě tady u nás s katolickou církví. Takže jsme tam i vedli živé diskuze právě na téma církve. Z té ruské strany tam, a tím teda myslím spíš různé jednotlivce, tam padaly návrhy na to, že by se slovanstvo mělo sjednotit pod pravoslavím, což my jsme zase česká slovenská delegace především jsme proti tomu vystoupili, že zkrátka pojem slovanství nebo ten jev vlastně nesouvisí s církví, zkrátka Slované tady samozřejmě byly daleko dřív než církev. A ještě k tomu, že ty naše různé národy mají k církvím dost různý vztah. A samozřejmě potom, když jsem tam pak načal téma církevních restitucí, tak bylo dost obtížné to jaksi vysvětlit. Ale jako je evidentní, že v Rusku mají k té pravoslavné církvi úplně jiný vztah, než to znamená mnohem pozitivnější, mnohem bližší, než tady máme my k naším církvi. Je to téma, který asi bude ještě hodně dlouho diskutováno mezi těmi našimi slovanskými národy. Nech to bude říno. Dobře. Samozřejmě bylo velice zajímavé se tam jaksi zažít tu jazykovou
nebo ten zážitek s tím jazykem. Já sám jsem se učil ruštinu jenom 2 roky na základní škole, pak jsem začal učit angličtinu, ale bylo to teda velice, řekl bych, jako rychle se do té mluvy dostat. A samozřejmě většinou ty mladší lidé, kteří tam byli, tak bez problémů třeba uměli anglicky, anebo když někdo, když jsme třeba něco nevěděli, tak nebyl problém se někoho zeptat. Vůbec celá ta atmosféra všech těch diskuzí, tak i když jsme tam měli občas i ty dost rozdílné názory, právě třeba co se týká církve, tak tam to bylo velice vstřícný, což znamená, i když jsme se dostali do názorových konfliktů, tak pořád jsme byli v té atmosféře toho, že všichni si chceme vzájemně pomáhat, že všichni máme na paměti vlastně rozkvět našich národů. Bylo velice zajímavé právě na začátku v té knihovně v tom sále sledovat, že jak se tam postupně, jak tam přicházely ty jednotlivé delegace z těch různých zemí, tak najednou jakoby ten vlastně iluzorní strach z Ruska, který nám je tady tlačen do hlav prostřednictvím tady těch západních médií, tak je vlastně vidět, že je to úplný nesmysl a že i kdyby to Rusko třeba chtělo nějak něco, mělo nějaké potenciální velmocenské ambice, tak vlastně, i když jsme všechny slovanské národy pospolu, tak jak si pak už se to vyrovnává. Jo, takže na tohle byl taky jeden ze zajímavých poznatků. No, jakoby ta síla, jo, že prostě těch ostatních slovanských národů proti tomu Rusku. Jo, že prostě, když jsme s ostatníma Slovanama dohromady, tak kdyby si Rusko náhodou chtělo vůči nám něco dovolit, tak když jsme spojení, tak už to úplně nejde. Je to možná takhle, musí se to brát, že já jsem opravdu v tom Rusku poprvé, takže většina těch věcí buď si možná se idealizuju nebo generalizuju, jo, takže tak. Ještě jednu poznámku, myslím si, že jsem dost vnímavý na to, abych cítil, jak vlastně odlišná ta ruská povaha je. A krásně jsem to pak zažil ty poslední dny v Petrohradu, kdy bylo vidět, že právě v Rusku je tam, možná tam najít tu mapu, zase prosím tě, že právě v těch Rusech je vlastně, tam je nejlepší představa takového stromu, který má kořeny někde třeba v té střední Asii, někde třeba v té Sibiři, protože tam je jakoby ten základ té energie slovanské, která potom jakoby přes ten strom proudí do těch jednotlivých kmenů. Jo? A to, co se teďka děje, je, že se nás ten západ snaží odříznout od těch kořenů, od té energie, protože bylo vidět, jak ty Rusové jsou plní té duševní energie, která nám tady strašně moc chybí. Jo? Mají v sobě tu odvahu, mají v sobě tu sílu, mají v sobě tu nadšení, mají prostě chuť vlastně do té družby, když to takhle řeknu. A právě třeba v tom Petrohradě bylo krásný, jak bylo úplně bez problémů možný se s kýmkoliv pustit do diskuze na jakékoliv téma, v podstatě na tom, jakoby na takové vlně jakoby bezprostředního přátelství, jo? To je něco, co tady nezažijete. Nebo možná občas se to třeba ještě někde dělo, někde na západě, ale jako u nás jsou ty lidi prostě takový chladný, nekomunikativní, zatímco tam a právě, jako říkám, bohužel jsem byl jenom na těch dvou místech, co znamená Moskva, Petrohrad, co jsou ty velké města, takže můžu mluvit jenom o tom, ale bylo vidět, že i co se týká té ekonomické stránky života, tak v Moskvě to možná trošku horší, ale v Petrohradě už bylo vidět, že i ty mladí lidi mají možnost si tam relativně dost vydělat,
že ten rozdíl nebo mezi tím, co člověk musí vydat za náklady a tím, co vydělá, že je dostatečný na to, aby ty lidi žili v pohodě, spokojeně a aby prostě byli vnitřně šťastní. Zatímco víme, že tady prostě jsou ty lidi fakt jako ubytý a prostě v mládeži tady není žádná perspektiva. No, zatímco v těch lidech tam je prostě naděje, obzvlášť těch mladých. Takže poslední poznámka. Jestli jste od toho 3. června, kdy jsme byli v tom Petrohradě, tak tam zrovna bylo Mezinárodní ekonomické fórum, které teda vlastně, o čem se tady v českých médiích vůbec nemluvilo, a na kterým tam snad teda předpokládám, nejspíš chyběly všechny státy Evropské unie. Vlastně se to zase, ty informace o tom vydaly zase jenom ty český nezávislý média. A jak tam Vladimír Putin mluvil o tom, připravili jsme pro vás jako nejlepší, nebo takové nejlepší podmínky pro podnikání, jaké jsou možné. Připravili jsme spoustu programů na to, kde můžete investovat například do infrastruktury, jak prostě pozemní, tak digitální. A pojďte podnikat do Ruska, prostě pojďte nám pomoct budovat jako krásný svět, jako míru, bohatství a tak dále. A tohle to je něco, to, že to Rusko je teďka nastartované, to, že si vlastně nejdřív uhájilo pomocí budování armády svoje území, svoji obranyschopnost, tak to má teďka zajištění. A teď si může začít budovat vlastně ten vnitřní blahobyt. A to Rusko je plný energie, ať už teda tý fyzický v podobě těch nerostných zásob surovin, tak teda tý lidský. A právě pokud neobnovíme nějakým způsobem to proudění, ať už teda na té úrovni třeba obchodní nebo kulturní, tak mezi Ruskem a mezi v podstatě celou Evropou, tak prostě zhyneme. Jako to je úplně jednoznačný. Jo? Takže tohleta kulturní výměna, kterou prostě musíme začít, nebo ekonomická, jako musíme se prostě vykašlat nějaký trapný ekonomický sankce, jako to je úplně zbytečný, tak to je prostě teďka to nejdůležitější. My jsme tam samozřejmě dostali, nebo máme všichni na sebe kontakty a já mám teďka jakoby spoustu, nebo já prostě my zkrátka ta skupina, máme spoustu možností, jak vlastně tu komunikaci, která už nějakým způsobem existuje, jakoby rozjet a posílit. Ale když nás bude málo, tak to prostě nezvládneme. To znamená, co je důležité, posílit teďka všechny ty slovanské spolky, nebo prostě všechny sdružení lidí, kteří nemají předsudky, kteří nemají ty nesmyslné předsudky a strach s komunikací s Ruskem. A to je teďka to nejdůležitější, o co bych vás chtěl všechny požádat, nebo vlastně tím můžete zachránit tuhle zemi, nejenom tuhle, ale celou Evropu. Takže jiná cesta. Já ještě jednou děkuji. Je to naprosto skvělý, my jsme si to ani moc nedomlouvali, jak vidíte ten program, ale vždycky jsou tady zásady, že prostě asi tak hodina je blok prostě přednášky a pak dostanete skoro hodinu, kolik zbyde, na to, abyste mohli se vyjádřit i v diskuzi a pokládat dotazy. Dovolte mi ještě chvilečku, než začneme, abych tady přivítal mezi náma i pana Petra Sinka, který je předsedou Českomoravského slovanského svazu. Takže pokud byste měli nějaký dotaz, který by se týkal vyloženě toho slovanského hnutí tady v České republice, tak je nejkvalifikovanější osobou, já to jenom budu řídit tu diskuzi, dám vám každému maximálně minutu, minutu a půl na to vyjádření, po minutě a půl, doopravdy už budete muset ukončit tu formulaci. Tady pán, co sedí skoro na jedné noze mezi námi, tak byl první, který chtěl položit dotaz. Já jsem mu řekl, jak vydrží do diskuze, jak mu teď podávám první šanci a potom samozřejmě budou se zeptat. Když jste říkali, že to nebude státnice, tak jak můžeme vědět, že nás Rusko stále nebere jako potřebný? Protože vlastně, když se zeptám takhle, na začátku jste říkal, že tam byly nějaký budovy toho Sovětského svazu. Byla tam i česká budova? Kde myslíte, jako v Moskvě? Tak tam v Moskvě, jak jste ukázal? Tam je české velvyslanectví, je tam takzvaný český dům. Ten český dům mě zajímá, jestli vůbec nás berou jako vůbec sobě rovný, protože vím, že Slovani prý na Čechy
nepohlíží zcela s důvěrou, protože se nejvíc k západu. Tamhle kolega z Denigrigar se... Dragon, se hlásí o slovo, a protože... Místo předsedou. Mnohem líp, tak možná bude dobrý, když odpoví. Já ještě představím Zdenka. Dragona je jedním z místopředsedů Českomoravského slovanského svazu. Byl účastníkem delegace, takže je taky vysoce kvalifikovaný v tomu, aby vám dobře odpověděl. Já jsem ještě místopředsedou Českomoravského výboru, ale na tu otázku, protože Česká republika má v Rusku velký kredit. Lidi na ulici říkají, vy jste Češi, Malaci, kojím způsobu. A to jenom díky tomu, že pan prezident se v roce 2015 jako jediný státník zlatovských zemí zúčastnil přehlídky na dvě návěsky. Skutečně ten kredit tam je velmi vysoký, probíhají obchodní schůzky. Byl tam třeba pan senátor Čunek, byl na návštěvě města Samara na obchodních jednáních. Ty bilaterální vztahy pro mě, já jsem přednášel v Tatarstánu a tam pravidelně se vyjímají výjimku s Jižní Moravou a ty delegace se jmenují pravidelně. A ten objem narůstá. Byla tam výstava metalurgického průmyslu, strojírenství, říkali organizátoři, pořádalo to Český dům a říkali, že po 10 letech opět nejvyšší návštěvnost, odborníci, ty vztahy se skutečně rozvíjejí. Česko tam má opravdu ze zemí slovanských, tam má Česko nejvyšší kredit. Děkujeme Zdenkovi. Samozřejmě, co se týkalo těch vztahů s lidmi, s kterými jsme tam navázali, tak tam to bylo úplně bez problémů. Tam jako jsme všichni měli v sobě mimořádně pozitivní vztah. Jo, takže... To chápu, ale protože my jsme vlastně normální lidi, když to státníci můžou mít jiný vztah než my. Je to úplně právě, to je samozřejmě úplně jiná situace. Jo, takže to těžko hodnotit a ještě pokud vím, tak tam máme dobrý zvuk i z hlediska historie. No, že tam bylo hodně historie. Ještě pan Petr Sinek, co bych jenom zareagoval na to, co jste říkal. V podstatě jedna věc je lidi, jak to bylo, druhá věc je, jak to bude na úrovni státu. Tak chci říct jenom to, že když si to představíte, co Česká republika může znamenat pro transfer nějaké ekonomické výměny směrem na západ, na Francii, na Německo, tak se můžeme stát transferovým bodem. V tom Miloš Zeman má naprosto jasno a proto se velmi rychle jako na tu ruskou stranu obrátil a ví, co tam vyjednal. Bohužel, jak by ta masírka z toho západu tomu chce zabránit. Takže ten potenciál tam je obrovský, vnímali jsme velmi dobře. A kdo si to může zkazit, jsme jenom my, naši hloupí politici. A jde to vidíte i na té mapě, protože vidíte, že je tam jeden kousek, který končí vlastně v Praze. A oni se vlastně teď i bojuje v různých těch intrikách, skandálech a podobně. Vidíte, že za jiných okolností by to běželo tak, jako jezdí kamiony klasický, takže by to jelo přes Polsko vlastně a Češi by z toho nějak nic moc neměli. Jo. Takže tadyhle je konec vlastně té dva místesky. Znova zde někde drago. Já jenom ještě doplním, samozřejmě, která jiná země tam má na úrovni velvyslance člověka, překvapeme, že třetí kosmonaut historicky, který je tam dlouhodobě s nima žít a který se tam všichni velice váží. Děkujeme Zdenkovi. Takže já poprosím tady pana kolegu, který asi další zvedal. Já bych jenom se chtěl zeptat, co západní Ukrajina, ukrajinský mluvící, jestli tam někdo za ně byl, nebo byli jenom ty ruský? Byli, byl to třeba ten chlapík na té fotce s panem Lavrinenko, no. Bylo, nevím, kolik přesně lidí z té ukrajinské delegace tam mohlo být, ale třeba tak 10 jich tam taky bylo, 5. Tak já nemyslím ty ruský, nemyslím ty ukrajinský mluvící, ze západu. Ano, ano. Kyjev a podobně. Tak, ano, byli tam taky. Takže další pán tam zádu. Já mám jednoduchý dotaz. Vy jste projeli v podstatě velkou oblast evropské části Ruska. Setkali jste se tam s kým Tarasem? Co to znamená ty čáry na obloze, po letadlech? V podstatě ne. Opravdu, i když jsem se díval potom na nějaké fotky svoje nebo na jim svoje, tak prostě ne. Tak jak to vidíme tady u nás, že jo, prostě každý druhý den, nebo čáry, někdy to
tam nebylo. Najdete tisíce fotek od Honzy, normálně posílali no, každý, ne, ale... no, stovky určitě. Každý večer posílal prostě normálně desítky až skoro stovky fotek, když to sečtete. A ještě zalikané, ještě nejsou. Ale výstavy. Jsou na internetu. Jako, ještě ne všechny. A ještě ne všechny, takže můžete se na to nebe podívat. Takže, paní kolegyně. Já se tam z hlediska těch dětí, výchovy a podobně, mě to zaujalo tady ta vsuvka, že v tom domě, kde jste ubytovaný, že nahoře je dům důchodců a chtěl jsem se tady, jestli to jsou pedagogové z té školy, nebo jestli nevíte konkrétně, jestli třeba ty pedagogové, že to byly pedagogové z Brenče, je z toho přímo nestovalo, ale z té Brenče. To odpovídá pan Bědalček, který byl taky účastný té výpravy. To byly důchodci, kteří tam sloužili v té škole nebo v těch školách. V té škole a v této Brenče je to, je to kucharské hostinice a tak dále. Takový obsluha. Restaurace, hostinice, management, turistiky z této Brenče. Ještě předseda panu. Protože my jsme v roce 2015 byli na sněmu a na tom kolečí jsme taky spali. V Rusku mají trošku jiný přístup k lidem, kteří celý život kantořili. To znamená, že tam pedagog ve výslužbě není běž, ale je to udělané tak, že to je nesmírně cenná osoba. Oni mají třeba v rámci, Moskvy, tak mají 27 obvodů, a mají tam celou vybranou hierarchii, která se stará o ty pedagogy ve výslužbě a využívá je efektivně pro výchovu té mladé nastupující pedagogické jako gardy. Jo. Takže oni tam s nima pracují. Takže to nebylo o tom, že to je domov seniorů, ale to bylo o tom, že oni tam jezdí na dovolenou a tam dělají různé práce a dělají tam různé svoje zábavy a mají to jakoby osvětovou činnost a takovou tu družební. A my jsme tam právě s nima nějakou takovou družbu uzavírali. Takže je to velmi poučné a každý rok se dělá v Mariánských lázních mezinárodní karovická konference. A tam se můžete potkat třeba s takovými lidmi, jako je náměstek ministra školství, Ruské federace a podobně. A to pak vám takhle padne brada, jak oni to mají vychytané proti nám. Bohužel. Děkuju panu Simkovi a tady pán předtím. Já se občas dozvím o nějakých zajímavých akcích, které podávají Slovani, třeba se došlo v novinách. A když hledám, co se bude pořádat, tak mám velký problém. Klub společenských věd, což je odkaz z Čeřeb, má odkaz na akcijních pořadatelů. Samostatný spolek? Ano, má tam odkaz na akcijních pořadatelů. Tam se mi objeví váš zřejmě s vás, ale tam nejsou připraveny akce vůbec nikde. Nenajdu to nikde. Můžete napsat někde nějaké spojení, kde jsou připraveny akce? Takhle, já vám napíšu, kde najdete na nás veškeré informace, protože tady těch slovanských svazů, jak jste viděl, tak je řevnivost obrovská. Jako. My se snažíme teda to neoplácet, jo. My jdeme dopředu, my říkáme, hyeny štěkají nebo šakali ví, ale karavana jde dál, takže my se snažíme dělat akce. Jako my nesnažíme se bojovat do těch strán, jo. Ale prostě těch slovanských výborů, sjezdu, prostě všeho možného, tak lidem se to míchá už hlavě, ani nevědí, kdo je kdo. My jsme jednodušší v tom, že jsme Slované. A čím se odlišujeme, že jsme .eu. Takže vidíte, že se to zlomilo, že ani ta třída to nechtěla napsat. Prostě, jo. Je to z toho důvodu, že ty jiné domény byly obsazeny, takže jsme to využili. Kdo chce, tak prostě buď si to zapamatujte, nebo si to můžete vyfotit na mobil, nebo něco takového. Najdete tam akce. Řídí web přímo předseda Českomoravského slovanského svazu, pan Petr Sinek, jak vám teď odpovídal. Pardon, to byl ten limit, já už tak to budu muset končit. Takže tam najdete vždycky aktuální akce, není to prostě na nějakém adminovi, který se probudí nebo neprobudí, prostě je to tam aktuální. To, co se týká nás, které tady dneska vidíte. Co se připravuje. Já k tomu dodám jednu věc, protože tady by to souvisí s jedním větším problémem, který byl vidět i na tomhle sjezdu. Co znamená s věkem lidí, kteří se věnují vůbec té myšlence slovanství nebo podpoře národní kultury v jakékoliv podobě. Bohužel, aspoň teda zatím, jak to sleduju, tak i u nás je to tak, že většinou to jsou lidé, kteří jsou buď prostě blízko důchodovému věku nebo v důchodovém věku.
Je to, a s tím souvisí i to, že třeba ta kvalita toho informování, na kterou se ptáte, není tak velká, protože prakticky to téměř jako nemá nikdo dělat, to téměř jako nikdo nestíhá. Jo, to je, tam bylo, já nevím, odhadem možná takových 60% lidí, kteří už teda patřili k té starší generaci. A já sám jsem zvědavý, jak to v té budoucnosti bude vypadat, ale realita je taková, že v Rusku se tomu, jakoby to národní uvědomění u té mládeže je, prostě je a u nás prostě není. Jo? Tam to je úplně přirozené, je to prostě důležitá součást života a my jsme na tom bohužel rozbídně. Takže vypijete si ty bordely. Takže koho? Další. Bylo jich tady několik. Tamhle myslím, náš nestor z výboru národní kultury. Já jsem jenom krátkou otázku. Byli tam zástupci prostě slovanských národů. A já se ptám, jestli tam byli Poláci, kolik jich tam bylo a jak vystupovali. Protože víme, Polsko to je dneska jako z slovanských národů, mně to připadá jak fašistický stát. Jo. Ano, to já myslím, že víte, co polská vláda, co to je dělá. Ale já bych vám mohl vyprávět. Tak prosím, protože taky požádat. Chovali se úplně normálně, jako všichni ostatní. Což znamená, že ano, toto téma, jak jste řekl, tak tam z polské strany také zaznělo, nevím zase, kolik jich přesně bylo, ale tak z každé delegace mezi 10 až 20 lidmi, s tím, že Rusů tam bylo samozřejmě o něco víc, ale říkali, to, co je vidět jenom v těch médiích a jenom na úrovni těch vlád, to nemá vůbec nic společného s tím, jaký jsou normální lidi. Normální lidi jsou prostě úplně normální v podstatě všude. Rozhodně, co se týká nás tady té východní Evropy. Takže nevím, asi to stačí. Také téma velkých objevů archeologických, těch slovanských kultur, neolitických, ať už tady na území Ruska nebo Ukrajiny, tedy polské, černovianské, toto téma bylo dotčeno. Historický. Archeologický. To je téma, které mě je velmi blízké. A já řeknu jednu věc. To, o čem my tady diskutujeme, tak jakoby v pozakoutu, aby nás nikdo moc neslyšel, aby si nemysleli, že jsme divní, tak to oni mají zažitý jako každodenní chleba. Oni vědí, že ty kořeny tam jsou. Oni vědí, že na území Sibiře, co se tam všechno našlo. Spousta lidí tam, a to je právě ten rozdíl mezi tím duchovním nazíráním u nás a u nich, že oni to mají prostě zažitý a mají to v těch předcích. Takže řekl bych, že náš svaz třeba teďko vytváří koncepci na to, abychom pořádali řadu přednášek, které právě budou orientovány na tu dobu praslovanskou, ještě předtím, než přišel Cyril a Metoděj, ještě před Kristem a ještě hodně dál. Protože kdo nepochopí tyto kořeny, tak pak si myslí, že to vidění toho Ruska jako nějakého prediktora, jako nějaký egregor těch energií, o kterých tady vlastně bylo hovořeno trošku jinými slovy, takže to je nějaká úchylka, ale ono je to naprosto přirozené. Proto člověk, když přijde do Ruska a cítí tam tu energii, tak je vlastně veselý. Jo, přesně tak. Ovšem akademický svět, tedy i ruský, prostě ignoruje těchto záležitostí. Ruský svět to úplně neignoruje. No, dneska jsou tam samozřejmě silné struktury amatérů, tím slovem amatér, to nechci srazit. Nastalo spoustu publikací, které možná najít internetu a tak dále. Ale ten akademický svět to lehce ignoruje, stejně jako ten náš. Tam tady vyšly Antonín Horák a další publikace už dávno, který nastínil už vytvoření těch starých slovanských písem a prostě akademici k tomu buď mlčí, anebo jsou ironičtí.
Je to součást určitých řezání těch kořenů, proto akademie si to neberou. V této knize je spousta námětů na přemýšlení o tom, už jenom o Jeronýmu Pražským. Zjistíte, že v podstatě, proč nám ho smázli jakoby z té historie, protože on to byl velký diplomat. Ale jenom chci říct jednu věc, připravujeme s lidmi z Moravy, z Valašska, je připravována konference, kde budou akademici a vzdělanci, aby nikdo nemohl říct, že to pouze organizují ty struktury laiků, když to nazvu, tak bude to vlastně soustředění takových těch lidí, kteří mají oprávnění z akademického úhlu pohledu, už to, co se vykopalo, našlo, pozbíralo, co existuje, tak budeme otvírat zdokladovávání vlastně té praslovanské historie. Dejte nám kontakt, až ta konference bude i otevřená pro veřejnost, můžeme vás poznat. A já k tomu jenom krátce dodám, tak jak to tam, jakoby ta atmosféra, ve které se tam hovořilo, byla otevřená a právě tam samozřejmě byli lidi, kteří tyhle ty věci z toho dávného původu Slovanů nebo vůbec bílé rasy a tak dále, tak potom věděli určitě spoustu věcí. A teď jde o to, že tam těch materiálů, ať už prostě přímo lidí schopných nebo literatury, tak je samozřejmě obrovské množství. My tady od toho jsme izolovaní, je to tady prostě cenzurovaný, takže o tom jako prakticky nic nevíme. A aby jsme to se mohli dopravit, stojí to prostě čas, práci, peníze, tak nezbývá nic jiného, než zkrátka buď se na tom, buď s tím pomáhat, nebo nás prostě finančně podporovat, jako jinak to asi bohužel nejde. Nebo tady udělat. Teď je na paní kolegyně dnes. Hlavní dorozumívací jazyk byla? Ruština samozřejmě. Dobrý, díky. Neměl s tím prakticky téměř nikdo problém. Víme, že dlouhodobě v České republice probíhá potravinová genocida. A mě by zajímalo, jestli jsi měl, Honzo, možnost se dostat třeba někam do obchodu. Do obchodu porovnat si, jak máme my Ečka, jo, jak to tam mají oni. A ještě jedna otázka, to nevím, jestli mi budete mě zodpovědět, jak je to tam s očkováním, jo? Myslím, oproti České republice. Na druhou otázku nevím vůbec nic, spolu, k tomu jsme se nedostali. Bude možná vidět tady kolega, nevím jaký. Ale co se týká těch potravin, tak tam bylo a té v podstatě genocidy živé, která už se teda rozlíš zároveň přiměla tím rychlejc. Tak tam byl velice jeden zajímavý moment právě v diskuzi s tou mládeží. A právě to tam třeba nanesli kluci ze Slovenska s tím, že začali mluvit, no jakoby třeba u nás na Slovensku propagujeme nějaký ten zdravý životní styl, kontakt s přírodou a tak podobně, protože u nás probíhá de facto takováhle genocida i přes ty nezdravé věci v potravinách. No a ozvali se lidi z Běloruska a říkali, no u nás žádná genocida neprobíhá. A teď mluvili o tom, že vlastně tím zdravým životem, pod tím, co si my tady představujeme, zdravý životní styl v souladu s přírodou, tak tam lidi žijou no minimálně tu dobu, co už nejsou, nebo ne všichni, že jo, ale prostě velké množství lidí, kteří už od té doby, co nejsou součástí Sovětského svazu. A co se týká mý vlastní, s tím, jak je to v Rusku, tak tam jsem měl možnost, my jsme se tam v Petrohradu dostali do takového prostoru, kde bylo takové tržiště a bylo tam právě dost lidí nebo několik lidí, kteří tam prodávali produkty od cedrů, jak to říct, prostě jestli znáte ten... Sibirské Borovice. No, ze Sibirské Borovice. A jestli znáte takový ten směr, takový ten knihy o Anastázii rodové, o Vladimíra Negreho, tak právě jsem se tam na to přímo ptal jedné paní, která tam prodávala tyhle ty produkty, no a ona říkala, že v tom Rusku jako je to tam víceméně bez těch chemikálií nebo občas něco, samozřejmě s výjimkou toho, co se tam dováží ze západu, ale třeba prostě, když jsem tam potom sledoval televizi, jo, tak jsem tam měl možnost vidět prostě pár pořadů, které vyloženě byly o tom,
a jak, jak vlastně pěstovat zdravé věci a s tím, že teda zrovna na úrovni, na kvalitě těch informací, která u nás byla dost jako lepší než to, co tady máme. Jo. A obecně prostě ty věci, které jsme tam normálně kupovali v obchodě, tak prostě byly dobrý, lepší, kromě teda piva. Když tam český pivo samozřejmě bylo dostání, ale jako to, to jejich, tam je jako taková zvláštní chuť toho alkoholu, který tam má nějak trochu jinak vyráběný asi. Zkrátka to naše pivo je pořád nejlepší, ale jinak obecně si myslím, že to jídlo v tom Rusku je v současné době zdravější. Už třeba díky tomu, nejenom jak díky výrobě, ale taky díky zdravějším fungám. Petr ještě doplní. Ale chci doplnit jednu věc, že vlastně po té éře Jelcina, kdy tam bylo zavlečeno spousta toho, co my tady dneska konzumujeme ve velkém, tak jeden z programů Vladimíra Putina je ten, že pod Moskvou otvírá obrovský, nevím jak to nazvat, pěstování prapůvodních plodin, to znamená z těch nemodifikovaných semen. A v podstatě oni si chtějí sami vyprodukovat semena a z toho potom dělat potraviny, takže začíná totální obrodu toho potravinového řetězce. To je hodně zajímavé. A jenom připomenout, to Bělorusko je pro nás strašně jako naprosto neznámý. Jo, my jsme tady o tom informačně úplně izolovaní. Shodli jsme se tam na tom, že by bylo velice zajímavé udělat nějaký zase sjezd v tom Bělorusku. Podívat se, jak tam ten život vůbec vypadá, protože to vypadá, že i když nám se tady akorát říká, že je tady, že tam nějaká diktatura, což tam v podstatě je, ale tak ten život lidský, tak tam může být hodně, hodně jaksi, tam lepší, než u nás. Chviličku vydržte, jo. Opršal, já jsem pražským dopisovatelem časopisu kulturně vzdělávacího Rodnaja Láduga, který vychází v Petrohradě. Napsal jsem v poslední době dva články, příspěvky k 600. výročí upálení mistra Jana Husa a v prosinci vyšel můj článek k výročím Karla Havlíčka Borovského. Oba se týkaly vztahů slovanství a především teda i církví. A to jsem chtěl říct poznámku k tomu, co vy jste říkal o těch vztazích mezi církvemi. Jak z Ruska, tak i u nás na ten můj příspěvek k upálení mistra Jana Husa nesmírně byla oceňována role Československé církve husitské, především, a to je taky teď výročí, nebo bylo výročí toho, co se stalo v Ryslové ulici, když pravoslavná církev byla zakázaná za Heidrichiády a... No, dobře, tak jenom to ukončím tím, že především v této souvislosti ta role Československé církve husitské byla nesmírně oceňovaná. A pokud jde o Karla Havlíčka Borovského, jeho historii taky dobře známe a já jsem ji tam uváděl, tak jsem měl poměrně hodně ohlasů jak z Ruska, tak u nás, o špatné, i v současné době, o špatné roli katolické církve, pokud jde o spolupráci anebo kontakty mezi církevními organizacemi. Krátkou poznámečku k tomu, téměř všichni, se kterými jsem se tam bavil, tak Jana Husa a nějaké ty základní věci české historie. A kdybych to měl porovnat s tím, co my tady běžně víme o ruské historii a jejich případných významných historických osobách, tak oni toho vidí mnohem víc o nás, než my o nich, protože to vzdělání tam funguje zkrátka. Doktorka Nederfová. Já si myslím, že je strašně důležité ve slovanské tajnosti, aby ty národy měly o sobě hodně znalostí. A myslím si, že ta cesta, pokud jde o církve a pokud jde o politiku, tak ty cesty nejsou vlastně moc průchodné. A z mého hlediska si myslím,
že nejdůležitější je kultura, vzájemná znalost vzájemné kultury, a tím myslím i trochu té historie, protože je velmi rozdílná, má i hodnoty rozdílné, tak se chci zeptat, jestli tam náhodou nějak konkrétně hlouběji padly tyto jako otázky nebo tato problematika. V podstatě samozřejmě ano, protože je to přesně tak, jak říkáš. Ta kulturní výměna je vlastně to úplně nejsnadnější. Jo? My bychom samozřejmě, že bylo tam dost interpretů různého typu, takže bychom je samozřejmě rádi pozvali sem, nebo bychom zase rádi poslali nějaké tam. Zase je to prostě ale to náročné akce, jo? Které stojí čas a peníze, znáte to. Určitě tahle stát, ale ta možnost je zkrátka, jako víme jak na to. A ještě bych k tomu rád dodal, že jak jsem teda poznamenal, tak jsem se tam teda zdržel neplánovaně po den díl, takže jsem tam v hostelu sledoval pár hodin televizi. A když jsem se díval na tu televizní produkci, tak můžu říct, že ta současná televizní produkce je řádově, no nevím, jestli řádově ještě kvalitnější, ale svým obsahem je natolik zajímavá a obsáhlá, že já jsem si celkem dost jistý tím, že jako pokud to tady v těch východních zemích, pokud zkrátka se tady nějak ubráníme tomu té amerikanizaci, která se tady děje, tak už nám tak a otevřeme se té východní kultuře, tak nás to tady, tak se tím můžeme nechat zaplavit a přitáhnout, co jsem úplně stejným způsobem, jako jsem byla natažená za těch 25 let ta západní televizní produkce, protože to bohatství, který tam je, i kdyby šlo jenom o tu televizní produkci, tak prostě je obrovský. Jako ty materiály tam opravdu jsou a my tady o tom prakticky vůbec nic nevíme, což je prostě šílený. A vůbec nemluvím o té literatuře, divadle a tak dále. To je jako ještě, jako, skoro o tom nic nevím a přitom to tam toho tolik je. Takže technickou měl Zdeněk Dražmon ještě krom. Příští rok končí osmičkou, takže to je významné slovanské výročí a již nyní vás zvu na chystaný mezinárodní festival Slovanská Praha 2018. Bude. Teďko, technickou ještě má Petr Sinek a potom kolegyně, tam chtěla nějakou připomínku vepředu, jak sedí u notebooku, jo? Protože součástí kultury je jazyk, tak jeden z přijímaných závěrů sjezdu také cílí na to, že tedy jistý pan docent získal grant od Evropské unie a vytvořil návrh takového mezijazyku novoslovenštiny a je s ním velmi úspěšný, protože je zleva zprava podporován a my víme, co by se stalo, kdyby jednotlivé národní jazyky nějakým způsobem trpěly. Takže ten sjezd přijímal jedno z těch usnesení k tomu, že takovéto pokusy jsou mimo zájem Slovanů a že naopak je potřeba rozvíjet národní jazyky, protože to je symbol kultury a vlastně toho těch kořenů, které má. Takže ještě je to pravda, no, takhle to tam bylo. Ještě tady paní předobře. Já to jeden krátký komentář a dva dotazy. A krátký komentář k tomu Bělorusku, že zase moje osobní zkušenost z Minsku, z Běloruska. Když to vnímáme jako spoza ty opony nebo spoza ty cenzury, máme úplně jiný názor. Tam jako nádherný, čistý město, uklízený, lidi v pořádku, obchodech dostatek, tam je právě naopak jako procento vládou dané, kolik procent tam může být místní produkce a kolik může být té zahraniční. Takže tam si nezaplavili vlastně ty obchody nějakými levnými žinkami ze zahraničí, ale drží tu svoji produkci. Takže to byla jenom krátká poznámka. Dva dotazy, co mám. Jestli se tam v rámci toho dědictví a i toho písma, které tam je, tak vlastně mluvilo o staroslovenské bukvici, jestli nějakým způsobem jako o tom bylo nějaké diskuzní téma, anebo se to neřešilo? Takhle, jenom za sebe krátce. Moje ruština je tak asi tak 60%, to za první. Potom jsem se nemohl opravdu účastnit úplně všeho, takže nevím. Nicméně videozáznamy, když to dáme dohromady s dalšíma kolegama, co tam natáčeli, tak zřejmě ze všeho budou. A pánové kolegové, co tam byli, se hlásí, takže k tomu mají už něco říct. Právě jsem účastnil součástí takové mini semináru o staroslovenštině.
Takže bylo to tam, bylo představeno a i byly takové, no, takové nové ty hrací věci, že učila se ta staroslovenština. Takže tomu se dala pozor, ale já si osobně myslím, že to je otázka jenom laiků, takových v dobrém smyslu amatérů a prosázení toho, že by to používat, které tam zaznělo, tak to bylo, podle mě bylo to navíc trošičku. Ne jako jazyk, ale jako ta abeceda, která měla mohem být znaků, která se tešitává. Ne, samozřejmě i o tom šlo řeč. Ano, i o tom šlo řeč a četlo se tam v té staroslovenštině, církevní slovenštině. Bylo tam celý seminár a bylo tam tak 15 lidí, kteří do toho měli chuť nebo byli odborníky na to. Jestli potom, jak jste zmínil krátce, ty cedrové produkty, tak zase jakoby to hnutí těch jakoby rodových osad, rodových hnutí, jako vznikají jako jenom to, že si lidi přečetli knížky, budují rodové osady. Takže se to tam jako zaznělo jako další jako z možných řešení, jak potravinové soběstačnosti, tak v podstatě jako budování nějaké jako samostatnosti, národní hrdosti, jako čehokoliv, ale snížení závislosti ze západu nebo z jiných zemí, protože tam ve skutečnosti je dneska kolem 250 rodových osad. Takže to už nějaká jakoby větší síla, tak jestli to tam jako zaznělo. Mám s tím jenom jako jenom krátké zkušenosti. Na té lodi, když jsem to zmínil, jako že to je téma nebo prostě nějaká oblast, která nás tady z Ruska inspiruje určitým způsobem, tak se tam ozvaly hlasy proti tomu, protože tam právě bylo hodně lidí, kteří zase byli hluboce věřící. Takže naopak to jako odsuzovali, jako ne, to jsou ty prostě, co se klaní těm cedrům místo toho, aby se klanili Kristovi. No, takže tam byl takový ten přístup. Potom ale, jak říkám, bohužel jsem tam neměl zase v tom Petrohradě, jak jsem se tam potkal s těma lidma, neměl jsem o to bohužel moc času se na to vyptat. Je mi líto, tamhle třeba kolega, který o tom asi v podstatě víc, ale bohužel no. Nevím, ale věřím, že to jako jede dobře. Budete určitě dostat prostor. Já dám jednu technickou ještě za sebe. Já řeknu, že pro nejběžnějšího Čecha, když chce vědět, co to obnáší, tak nechť si koupí nějaký low cost prostě do Kišiněva nebo do Oděsy, prostě nejsou to drahé letenky. O tam teď máte kousíček do Transněstří. Transněstří vlastně je řízené taky vlastně jakoby ruskými zákony a ruskými standardy a podobně. Podněstří, česky je to Podněstří prostě. Je to taková ta jiná část Moldávie, nebo Moldavska, dneska se musí říkat. Takže tam to uvidíte a ucítíte na vlastní kůži, jo. Prostě senzoricky, prostě ve výběru potravin, prostě všeho možného. A je to doopravdy pár kroků sem, pár kroků tam, jste v tom Moldavsku, jak se dneska musí říkat, které je vlastně skoro prozápadní dneska, nebo snaží se ten západ ho obsáhnout. A jste samozřejmě na té dneska demokratické Ukrajině, kde vlastně ta vláda skoro byli sami cizinci, jako do nedávna, jako taky. Takže můžete si to zkoušet, prostě vidíte to Podněstří, prostě v jakým je stavu, vidíte, co si tam můžete koupit, vidíte, co tam je v obchodě, vidíte náladu lidí, cítíte to vyloženě i empaticky prostě okolo sebe a zase se můžete vrátit do toho ráje, co směřuje na ten západ, jako úplně za pár korun, bez víza, bez čehokoliv, jakýmkoliv směrem. Já jsem tam platil asi 5 €, včetně auta, včetně všeho, jo, prostě na té hranici, takže nemusíte se bát, přístup je perfektní, jako ty strašáky, co jsou v médiích, tomu nevěřte. Takže další byl tady pán na zemi zase, ten dořádný. To bylo ty ale... To bylo ty Bukvici a potom ze zadu byly dotazy, nejdřív pán za váma ještě, jo, ten byl něco dřív, malinko. Já jsem se chtěl zeptat, aby se mluvil o tom, že tady funguje několik slovanských svatů. Mám to chápat tak, že v těch všech slovanských svazů se zúčastníte vy, jinýho všech slovanského svazu se zúčastní jiná skupina. A ještě by mě zajímalo, v čem jsou ty třecí bloky v těch všech slovanských svazů, teda těch slovanských skupin u nás. Tak pan Petr Sinek, ten bude nekvalifikovanější na to odpovědět. Trošku vyladím, protože to asi zašuměl. Ty spolky různé slovanské vznikaly spontánně podle toho, jak ti lidé, kteří je zakládali, jak ty věci cítili.
Pak ještě došlo k nějakým názorovým, dejme tomu, rozdílnostem, takže se stalo, že třeba z některého spolku, tenkrát sdružení, prostě ty lidi se vyčlenili a založili si to po svým, aby to bylo podle jejich nějakého zřetele. Takže se dá říct, že tady je celá škála těch vlastenecko-slovanských organizací a spolků. Nejsou tam nějaké zásadní třecí plochy, je to jenom o rozdílnosti jakoby nazírání na tu práci k tomu, směřovanou k tomu slovanství. Jo. A když se tyhle ty delegace staví na různé takovéto sjezdy s nimi, tak jsou většinou oslovované ty větší spolky nebo ty, co spolu už mají nějaký kontakt a ty delegace se staví pestře z těch zástupců těch jednotlivých organizací. Tady ten jubilejní sjezd byl trošku jiný v tom, že tam byly jasně dané kvóty a požadavky. Bylo to hlavně směřované na intelektuály pracující v určitých oborech. Byla tam věková skladba, čili jakoby trefit se zrovna do těch kolonek bylo složité, protože vlastně to reflektovalo, když si ten před 150 lety, když si ten Alexander svolal ty Slovany, tak chtělo se přiblížit jakoby skladbou těch lidí, kteří tam budou, tomuto. Čili za normálních okolností, když jsou třeba pořádané s nimi, dneska všeslovanským sněmem, který sídlí v Moskvě, a jehož třeba pan Zdeněk opatřil je místopředsedou a předsedá mu Oleg Platonov, který je ředitelem Institutu pro zkoumání východní civilizace. Přímo takto oni to tam mají, spoustu institutů, které vlastně hledají ty třecí plochy mezi západní civilizací, my říkáme kulturou, ale oni říkají civilizací a tou východní civilizací. Takže to se dá říct, že asi nejsilnější celosvětový nadnárodní orgán, který nějakým způsobem združuje zástupce těch slovanských organizací. A většinou tam jsou ještě mezičlánky, takže Slované jsou jižní, západní a východní, takže tady máme třeba ještě západoslovanský výbor, máme tady třeba nadnárodně působící všeslovanský výbor a slovanský výbor. Takže ono, také to zní jakoby velmi složitě, ale dá se říct, že vždycky se těch vrcholných akcí účastní nějaké spektrum zástupců, pokud možno co největšího počtu těchto spolků. Děkuji Petrovi. Pan v Pruzích, teda si dovolím. Já mám dotaz, případně doporučení. Chci se zeptat, obrátili jste se na vládu České republiky, požádali jste o nějaký grát, o nějaké peníze, začlení do programu multikulturní spolupráce a jasně formulovali otázku, že chcete spolupracovat a rozvíjet se s Ruskem, se slovanskými ty a naše vláda tyto aktivity podporuje přece. Ona tady podporuje sudetských Němců v Čechách, ona tady podporuje NGO organizace, neziskovky, které od mateřské školy učejí děti lásce prostě, jak bych to řekl, k Rómům a k jiným etnikům a tak dále. Takže se chci zeptat, udělali jste tento krok? Jestli ne, tak ho udělejte. Pokud nedostanete příznivou odpověď, tak ji zveřejněte, aby všichni lidi věděli, jak to naše vláda myslí. Děkuji za dotaz. Velmi dobrý. Já bych to taky chtěl takhle udělat. Jenže ta atmosféra je nějaká. Já nechci říct, že nás stát ignoruje. My třeba jako jednotlivé spolky, když děláme jednotlivé akce, tak se nám daří leckdy získat přes různé krajské úřady různé granty na konkrétní akce. Třeba když jsme pořádali Západoslovanský folklorní festival ve Slaném a tak dále. Čili tam jako ty příspěvky jsou, ale oficiální spolupráce ve smyslu spolkový život první republika, tak jak byl, kdy ty zástupci byli prolnutí v podstatě do té politické sféry, a cechy a spolky dělali jakousi oponenturu té politické sféře, to se tu nechce, přestože se Masarykem a první republikou každý se tím zaštiťuje, to se nechce. Takže my jdeme spíš tou měkkou diplomací, kdy se snažíme okopávat jakoby ty jednotlivý lidi, kteří jsou nakloněni vlastenectví v té politické zóně, kteří jsou nakloněni slovanství a spolupracujeme s nimi. Protože když jdeme napřímo a snažíme se tam jakoby hodně tlačit, tak buď dostaneme peníze a budeme dělat to, co těma penězma nám bude profinancované, a to zase nechceme dělat my, a
Ale jsou tady spolky a organizace, které dostávají hojnost peněz, bohužel ale jsou pojmenovány jako slovanský, ale moc pro to slovanský nedělají. Je to spíš ta druhá strana, čili vytváření páté kolony a podobně. Prostě baví se otevření to tak. Čili je to velmi složité a nepodařilo se nám prokopnout na úrovni poslanecké sněmovny nebo na úrovni vlády, aby byl nějaký konkrétní, upřímně myšlený program na podporu slovanství. Takhle to nazvá. Takže děkuji Petrovi. Teď po zdení, a pak budu mít jednu vsuvku ještě organizačně. Já doplním, chce to naprosto natvrdo požádat přesně definovaný program. Co chceme dělat, co chcete dělat a zveřejnit odpověď. S touto vládou už to asi nevyřešíte, ale bude další. Oni řekli, že to je rasismus. Není to rasismus, tady se podporuje všechno možné. Tak proč by se nepodporovalo spolupráce s Slovami? Jenom pro informaci, účast na sjezdu znamená vyčerpání dovolené a všechny prostředky ze své kapsy. Přesně. Ne všechny, ale jako... Třetivá většina. Teď to ještě nešpadnou další dotazy, jo? Už jenom organizačně, tak se chceme zeptat. Normálně standardně vždycky ty semináře smí trvat jenom jednu a jednu hodinu, aby jsme to finančně byli schopni utáhnout. Jo? Kdo chce jít v 7 domů, teda z vás? A kdo by chtěl zůstat, obráceně se zeptám, kdo by chtěl ještě někdy zůstat? No, to je tak půl na půl. To je tak půl na půl, takže nezlobte takže, se. Takže to je půl hodiny ještě, a ne celé. No, já se půl hodiny. No dobře, tak zkusíme půl hodinu, no. Půl hodinu. Takže další dotaz. Vystoupení nám, co se názor stav, co se sešli teda vidět z hlediska zbrojního průmyslu, názory na to, co by se mohlo dělat s tím, jak se rozblížuje vojska USA v různých státech, jo, a v Evropě a tak dále. A jak by se mohlo proti NATO dělat něco, jestli prostě proti zbraním tam ženy aspoň vystupovaly, že nechceme války. Rozhodně tam byly minimálně zástupkyně nějakých takových, jak se říkali, antifašistické organizace. To tam rozhodně bylo. Tohleto téma se tam samozřejmě diskutovalo, ale že by přišel někdo s nějakým konkrétním řešením, tak už vzhledem k tomu, co jsem říkal úplně na začátku, že tam nebyli lidi, kteří by byli nějak přímo politicky angažovaní, tak to tam bohužel nebylo. Jo, takže opravdu, jak si to řešení je v současné době, musí být postupný, co znamená nejdřív kulturní výměna, tím se vlastně oslabí vlastně ten vliv té propagandy, to vytváří toho strachu, že přijde se na to, že jsme normální lidi, kteří si můžou navzájem pomáhat, díky tomu prostě potom v těch domácích zemích u nás bude samozřejmě menší podpora jakýchkoliv politiků, který budou nějak protiruský a tím pádem se to může všechno posunout nějaký politický úrovni. Bohužel jako asi jinak přímě nic to bohužel v současné době nejde. Kolega to má? Zásku? Jo, slyšel jsem, že třeba v Americe tam už děti od školy i od předškoly musí povinně, podle, možná to má každý stát různě, přísahat poslušnost nebo slib věrnosti Bohu a Americe, že jo, jestli, a údajně to snad je i v Rusku toto, protože to je určitý diktátorský projekt, nevíte? Bohužel, já bohužel nevím, ale jenom takový postřeh, ta mládež, oni tam jsou velmi dobře vychovaní, ale prostě jsou, mají to slušné vychování. Je tam taková krásná věcička v metru, prostě buď snad na každý stanici, nebo minimálně na každý druhý, tam prostě jde z reproduktorů, uvolněte místo starším, pomáhejte těhotným nebo důchodcům a podobně. Jo. Jakoby je tam přímo, ať už víceméně takhle, nebo dásky podprahově, nebo i jakoby vědomě, tam jsou prostě pořád informace na to, jako chovejte se lidi k sobě slušně, pomáhejte si navzájem. Jo? A teď je vidět, že v té mládeži, že už těch 18 let, jak je tam dlouho ten Putin u vlády, tak teď už ta mládež vyrostla a už tam vlastně ty plody té práce, toho budování,
Ruska v současné době, tak už tam jsou vidět. Jo? To je že, já nevím, jak moc je tam... Pardon, ještě Petr vám na to odpovídá. Ta zkušenost, kterou jsme vlastně nabili při komunikaci o tom školství, jo, tak oni zavedli třídy kadetů. To znamená, že na všech školách je minimálně jedna třída nejlepších dětí. A je to takový vzorový příklad, aby se snaží jako kdyby do té třídy kadetů dostat. Tam jsou vychovávány budoucí elity, které povedou tu zemi. To znamená ne inkluze a všichni se přizpůsobí těm nejpomalejším, ale přesně obrácí. To je první postřeh. Druhý postřeh je o tom, že otázka náboženství třeba. My jsme tady řešili spoustu věcí a oni nám to odpovídali asi takto. V Moskvě žije 173 různých národností nebo menšin a podobně. Náboženskou otázku řeší tak, že už od mateřské školy seznamují s pěti základními náboženskými základy. To znamená, oni jim říkají, buddhismus je toto, toto, křesťanství je toto, toto, toto. Čili vypichují jim takové ty základní věci, aby ta děcka někdy okolo toho 10. věku se mohla svobodně rozhodnout na základě toho, co zná, jestli budou tady, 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 anebo nikde. To je dobrý, protože až po tobě někdo osloví, ale víš, já jsem z takového spolku a my tam vyznáváme toto, tak mi řeknou, o tom nic neříkej, já o tom jim znám všechno. Takže to je ten demokratický přístup. Na základě znalosti potom dělám prevenci. A to by teda vylučovalo ten případ, který bude v té Americe, že musí hodně ráno vždycky přísahat státu a Bohu. A ten druhý dotaz, jak moc to slovanství je svázaný s tím pravoslavím, protože mně přijde pravoslaví úplně stejný, teď se omlouvám, jestli máte někdo to, stejný zlo jako katolická, prostě veškerý na tyhle civitě jsou prostě politický systém, který zase pase lidi. Takže jak moc to je provázaný v čemu pohodě, tak je to v podstatě neprůrazný zpět. Můžu. Já bych to zareagoval tak. Víte, Rus je Slovan. A když je religiozní, tak většinou je na pravoslaví. To znamená pro ně, je to takřka rovná se. Pro nás ale to je něco jiného. My to takhle nevnímáme, protože my pokud vyznávám, nebo pokud se bavíme o slovanských kořenech, tak taky existuje nějaká stará víra, ze které v podstatě potom se nějak ty věci generovaly. Takže my spíš se obracíme k té staré víře, těm kosmickým věcem a tak dále. Právě, že tím, že tam, když jako je to jádro nebo to centrum, tak tam by to spíš mělo tak než tady, že? Ne, tak ta pravoslavná církev je nejblíž té prapůvodní víře, jako. Proto ji tak má. Ale je to pořád církev. Ale mimochodem, četl jsem, jaká pravoslavná církev tam funguje jako mafie, jako v Rusku víceméně, ale že tam... Ještě tam někdo. Já bych se zeptal, Chorvati, Srbové, jestli tam něco dělo. Ano. Srbská delegace tam byla poměrně početná na úrovni, co znamená vzdělání kvalitní lidé a tak dále. Z Chorvatska tam byl bohužel jenom jeden člověk a to jenom byl se odkazu na ten záznam ze zahájení, protože tam o to pěkně mluvil. Byl to v podstatě jako emigrant na Slovensko, takže tam přijel se slovenskou delegací. Takže jaksi oficiálně Chorvatsko se od toho distancovalo, ale on tam teda byl jakože s tím, že tady má chorvatské rodiče a že tam teda bude reprezentovat to Chorvatsko. A samozřejmě si jako nad tím, na tu situaci posteskli, že je můj to tady, tak. Já mám ty doplně týdí, že já prostě z větší části pravoslavné, víme, proč tam se to prostě dostávalo jako křesťanství samo. Co se týče předkřesťanský víry, víme, že tady byla rodná víra, dneska se tomu říká. Jsou to v podstatě všichni, kteří uznávají původní slovanské bohy. Pravoslavný není přímo spojený se Slovanama, což znamená, že i v Rusku vím, že jsou víry, nebo lidi, kteří uznávají jak Asatru, tak rodnověří, tak něco mezi, jako vy říkáte, prapůvodní víra, já tomu nevěřím, ale co se týče toho, tak i to jsou lidi, kteří tam uznávají, nejsou všichni pravoslavní, zdaleka. Určitě ne, já bohužel jsem neměl možnost to tam víc poznat, byli jsme v té skupině těch pravoslavních, ale logický, že to tam samozřejmě tyhle ty znalosti nebo přístupy
mimo tu pravoslavnou církev určitě jsou. Pán Usloupu, teďko? Já bych to doplnil to, že pokud Putin není blázen, jakože blázen není, tak rozhodně nebude rozbět existující strukturu, která řídí společnost, to znamená pravoslavnou církev. Ona mu ve svém smyslu určitě taky úplně nevyhovuje, ale protože to je existující řídící struktura, tak ji využívá. A dotaz ještě, který mám, co Ukrajinci? Byli tam, to tady bylo, že ta delegace z Ukrajiny tam byla, byli tam právě i chlapíci, vždycky po jednom z Doněcké a z Luhanské republiky. A samozřejmě všichni dohromady jako mezi sebou, samozřejmě když seděli u jednoho stolu, nebo neměli mezi sebou jako lidi vůbec žádný konflikt. Já jsem myslel spíš Ukrajince jako ze západní části. No, na to se tady kolega ptal, že byli tam prostě lidi z Kyjeva přímo třeba podobně. A jak říkám, všichni si velmi dobře uvědomovali, že, jako, jaký je tam problém. Nesmyslnost. No, přesně tak, jsme z toho odpětlo a tak dále. Teď pan vepředu, pan Gegelči, nebo vy máte technickou? Tak technickou a pak vy. I Rusíni tam byl poměrně. Ukrajina byla samozřejmě taková napírat. A podle mého všichni se drželi tak zdrženě. A příliš o tom nemluvilo se, neobvinilo se navzájem a tak opravdu velmi zdrženlivé. A ještě navíc, že dva člověka z Ukrajiny nepřijeli, jich nepustila kyjevská vláda. Naprosto zval velmi známé osobnosti, naprosto nemohli přijet na ten sjezd. Ale otázka Ukrajiny akoby zamlčovala se, protože nikdo nechtěl takovou jinou udělat z toho takový boj, rozumíte? Možná někde v zakulisí o tom se mluvila, ale otevřeně ta otázka byla by trošičku tak přitlumena. Taková realita byla, protože já se tam v tom účastnil a byli lidi tam z Doněcké republiky, byli lidi z Luhanské republiky a byli lidi z Podněstrovství. Tam proto bylo to tak, někde se to iskřilo, rozumíte, ale konečně se akoby ten sněm akoby zjemnil tu situaci, já by to tak komentoval. Takže kdo byl další na řadě? Tady pan Bent, pan v černém tričku, já se vzpomínám. Pardon. Já bych se chtěl prezentat, protože když vlastně nikdo neví v České republice a možná i v jiných slovanských zemích, kdo to Slované jsou. A když to lidi nebudou široce vědět, tak je to stejně všechno k ničemu. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli třeba vás tam nenapadla nějaká situace dostat to mezi nějakou populární formou a napadají mě dvě věci. Třeba na Moravě před 7 lety vymysleli vlajkovou iniciativu na Den moravských věrozvěstů a začalo to nějakýma 10 radnicema a dneska asi 1200 radnic na Moravě na toho 5. července vyvěsí moravskou vlajku, což je velká většina všech moravských obcí. Tak jestli je nějaká iniciativa třeba vyvěšovat slovanskou vlajku na nějaký den slovanstva, aby třeba bylo místo vlajky Evropské unie na té Moravě, na ten jeden den. Panové, chviličku, prosím, ještě. A jsou tady další možnosti, jo? Třeba jako s tím náboženstvím, samozřejmě dneska ve slovanské bohy nikdo nevěří, ale v Řecku taky nikdo nevěří na antické bohy dneska a přesto je to populární věc, která proslavila Řecko a Řecko si vlastně každý pamatuje díky těm bohům jejich a vlastně, pardon, Slované mají taky vlastně to božstvo, že toho Peruna a toto se dá krásně spopularizovat, takže napadají třeba ty vlajky, jestli se tam probírali, jo, jestli málo kdo ví, jak slovanská vlajka je. Jasný. Co se týká naší české delegace, tak tam jsme byli lidé právě, co se týkají spíš teda zajímající se historií nebo lingvistikou, nebo se třeba i tou novinařinou a současnou politikou a podobně. Takže jsme jakoby k těmto vyloženě slovanským nebo staroslovanským věcem neměli moc blízko. Co naopak, nebo která skupina, která delegace tam naopak tomu slovanství měla blízko, byla delegace slovenská, respektive její část. Existuje web slavica.sk.
to byl právě třeba ten Miloš Zvěrina. A ty právě třeba vymýšleli nebo mají aktivity, ty mají, napíšu tam slavica.sk, ty mají tam třeba právě přemýšleli o takovýchto věcech, takže bude lepší se obrátit přímo na ně. Jak říkám, za nás jsme to příliš neřešili. Tak, pán v černém tričku technickou. Slavika, tak ty organizují Slovanský svět v Nice je to vždycky 5. a oni prakticky byl první takový problém, kdy se tam sjeli motorkáři na mnoštivosti. A prostě všichni se tam sjeli a Salzar se vypal slovanské vzájemnosti a letos z toho 5. tam bude akce, tak to je jakoby taková akce, která prakticky to pokleze. 5. Černé. Ve slovanském hnutí se pohybuju už několik let a pořád jsem jakoby hledal ten opěrný bod, na základě čeho bychom v podstatě to slovanstvo měli sdružovat, když řeknu, čím bychom měli být zajímavý pro lidi okolo sebe. A došli jsme prostě s kolegama k závěru jednoznačně, že to je právě na bázi těch kořenů. Protože to nové pojetí toho slovanství, kdy tady historici, akademici, pan kolega už odešel, bohužel, jak si nejsou schopni vysvětlit několik set leté díry v dějinách. To už vůbec jako nechci. Jo, tam jsou Siberián, přitom tam existovala velká Rasénie. Ještě v 18. století se vyučovalo o velké Tartárii, co všechno je, prosím vás. Takže učenci celého světa věděli, že prostě to nebylo bílé místo, ale dneska je to takhle prezentované. Když si přečtěli Jeronýma Pražského, tak on do těch míst jezdil a dělal tam diplomatické mise. Ale ta Rasénie, to zase ještě mělo nějakou historii předtím. To znamená, to jsou všechno věci, které se váží k nám jako k slovano-árijské rase, když to takhle řeknu. Nechci jako rasu, jako aby jsme rasistický, ale prostě rasa jako taková bílých lidí, slovano-árijských, ze kterých vlastně se slovanské kmeny vyvíjely, různě putovaly po té Evropě až do Skandinávie. Takže v podstatě, když někdo říká, že Keltové jsou Slované, tak trošičku má pravdu, protože Keltové jsou Slované, kteří došli k Vikingům nahoru do švédské oblasti, tam asimilovali a pak se vraceli zpátky. Takže to byly, pardon, zprznění Slované, kteří bohužel byli agresivní, protože opustili duchovní zásady a tak. Takže to jsou všechno věci, na které budeme pořádat celou sérii a škálu seminářů. A jdeme po té ose Slavica, Valašsko, a teď my tady rozvíjíme ty věci, takže můžete se obracet i na nás, protože my jsme v podstatě na té ose na jedné lodi a děláme to, co Slavica, to, co pan Mišun na Slovensku, tak pardon, na Valašsku, tak tady. Jo, kolega s vámi dáme zuřivě. Teďko hned budete další, pan vepředu teďko v tom žlutém tričku, jak se žluté. Tady vám řekl o slovanské vlajce. Ona existuje všeslovanská vlajka? Existuje. Modrý červený kolovrát na bílém poli s modrým lemem. Kde se to dám sehnat? Ne, není. Je tam právě kolovrát. Kolovrát je opravdu znak Slovanů. Modré a pozadí a poli. Červený kolovrát na bílém poli. Tak. Není to takový ten květ života, jak se tomu říká? Pan Vydalčí, asi technickou, ne? Pomíti, že bych chtěl by trošičku upřesnit tu situaci na tomto slovanském jubilejním sjezdu a se staroslovanským, s kolovratama a tak dále. Současný ten slovanský výbor ruský, on pravoslavný. A pravoslavný výbor neuznává, bohužel, ti starší, staré pohanští religii. A proto existuje tam taková, bohužel, podle mého mínění, bohužel, existuje tam taková napětí, která nedává slovanům, které uznávají ti starověrčeské religie, že by dostat do těch některých slovanských
sváze. Takže je taková situace, bohužel. No, to je samozřejmě, já bych se přimlouval za to, že každé to slovanské hnutí by mělo vlastně pojímat celou tu historii, to znamená od těch prastarých věr slovanských a tak dále, přes ty historické zkušenosti s církví, tak i po tu nejnovější přítomnost k tomu duchovnímu světu. Jo, takže já tam tak, takhle bych si to představoval. Já jenom dám svoji služku, jenom kratoučkou. Já jsem napůl Bulhár, prostě napůl jsem Rusín. Shodou okolností, narodil jsem se v Čechách, mám klasický český vzdělání, prostě i výchovu českou, prostě nemám ani bulharskou, ani rusínskou. Ale zajímalo mě to prostě, když jsem začal stárnout, tak mě to začalo zajímat. A třeba v Bulharsku dneska je obrovský trend, ale je tam zanesený zvenčí, který říká, Bulhaři, nikdy jste nebyli Slované, ze slovanstvím nemáte nic společného, vy jste tráci. Pokud řeknete, že jste tráci, tak tady prostě se natiskne, víte, kde se tiskne prostě, tak se natiskne úplně neomezený počet peněz prostě, tady se vykoupou nějaký památky, ty se pomáhnou, že jsou trácky a vy začnete tady přijímat turisty, hosty, ke všemu prostě dostanete obrovský dotace, jako, to znamená dáte jeden leva a dostanete 990 999 leva a postavíte se obrovský hotel, ale budete trákové. Jestli budete, dámy, prosím vás, už opakovaně, jako, jděte ven, jako, jo, prostě, pokud si potřebujete, tak něco vyřídit. Takže takhle to funguje, doopravdy takhle to funguje speciálně v Bulharsku. K tomu ještě přísun vlastně takových těch nových Rusů, to jsou takový ty Rusové, kteří mají někde v podchodu, v metru prostě v Moskvě, takový, kde je ta koncentrace toho zisku, mají nějaký stolek, prodávají tam cokoliv na stolku, přijedou do Bulharska, koupí si tam prostě vilu nějakou a začnou teďko týrat ty Bulhary, jakoby ty nádeníky nebo to služebnictvo, který si tam najmou, takže tam je to úplně zničené, vlastně ten vztah Bulharů a Rusů je totálně zničený, doopravdy jsou Bulhaři, kteří nenávidí dneska Rusy. Jako. Nová nenávist vlastně k Rusům se vypěstovala třeba v Bulharsku, svědčím o tom, takhle to doopravdy je, přitom kdysi vlastně se říkalo, že Bulhaři mají rádi Rusy víc než Rusy sami, jako sebe, jo. Takže tohle to je finále. Maruška jenom, a potom někoho se, ne Maruška jenom, jestli technická, jo? Je technická, já si myslím, že by bylo také potřeba definovat, co vlastně ty Slovany ohrožuje, aby bylo jasno. Tak tam na tom sjezdu to padlo naprosto jasně, ty Slovany ohrožuje vlastně kořistění západu, jo? A s tím, že to, no tak konkrétně to bychom, tak proboha, vždyť si o tom jako roky píšem, že jo, pán, dál, ale jako tam je zajímavá ta paralela, že to před těmi 150 lety, že jo, na Slovanském sjezdu bylo úplně stejné, takže to téma je stále stejné, co znamená ohrožení kořistěním západu. Takhle to bylo řečeno. Takže nejdřív pán ten ještě nemluvil, jako jo, protože zbývá na poslední čas pak vy a pak. Jenom, že to je vlastně ta podstata, která se nám ukazuje v tom světě, ten útok na ty Slovany. Jo. A to je vlastně to tajemství, které nám bylo zamlčované celý leta, proto se nic neučilo o Rasténii. A to je vlastně, si myslím, já osobně mám takový dojem, že to je původ vlastně z toho květu života. Že tam je to zakopané tajemství, které asi možná nikdy neodhalíme. Jo. Ale to je ta podstata, proč všechno náboženství popisují z této hluboké historie. To je asi všechno. Děkujeme. My to cítíme podobně, já v tom teda si můžu zase. Jo, ta poznámka, právě už jsem to trošku zmínil, že vlastně nám teďka nezbývá, jakby všem těm Slovanům mimo Ruska se vlastně opět na to Rusko napojit a vlastně si od nich vzít tu zkušenost a tu energii k tomu, aby jsme se vlastně tomu západu tady ubránili, aby jsme stali na vlastních nohách, na vlastní zemi. Takže pán asi po třetí a potom zase náš investor. Já bych jenom navázal na to, co říkal kolega ohledně financování těch slovanských spolků a dalších věcí. Narazili jste nebo položili jste dotaz, jak by se na podporu takovýchto hnutí i v zemi, jako je třeba Česká republika, Slovensko, tvářila Ruská federace? Kdyby to bylo vlastně ke jinému prospěchu? Je to samozřejmě, můžeme to právě spíš to by bylo dobrý. Ale na každém setkání s novináři
pořád zleva zprava nás okopávají. Kdo to teda financoval? Jo, Rusové. Aha. Takže vlastně tam si Rusko zaplatilo, pozvali si tam ty slovanský zástupce, tam jim vylili šišky, řekli jim prostě, co mají doma všechno říkat. Ten vir jakoby poslali, že jo, do té demokratické společnosti. A to se píše třeba v tom článku teď, jak jsme seděli s těma novinářema od pana aktuálně Zelenka, aktuálně CZ, si to tam najděte. Takže ve chvíli, kdyby jsme přijeli jednu jedinou kopějku, jediný rubl korunu z té strany, o které vy mluvíte, tak v tu chvíli jsme odepsaní a budou u nás psát ze zhora dolů a obráceně. Můžu si to stejně vymyslet, když to budou potřebovat. Jo. No, my můžeme ukázat takhle, že jsme dostali nic, jo, zaplať vám. Takže, ale i tak to zkoušej, takže máte pravdu, je to logický, ale je to neúnosný v tuto dobu, je to horký téma, prostě nedá se s tím pracovat. Ani skrytě, ani napřímo, jakoukoliv cestou, dokonce podpora nějakých kulturních záležitostí. To je velmi jakoby, takový ošajst, takže my konkrétně jako spolek třeba, tak máme podporu v tom zázemí, když některé akce děláme, scházíme se v Ruském středisku vědy a kultury. Je zvláštní, že třeba když jsme měli sjezd, tak řada pozvaných politiků nepřišla, neboť bylo před volbami a oni nechtěli být viděni na té adrese. Takže opravdu ten fenomén té rusofobie je zase a funguje. Takže musíme opatrnit. Já to když tak k tomu komentuju dál, protože to je samozřejmě téma, na kterým jako logicky taky přemýšlím. No a napadá mě jako ta krásná paralela se podívat na druhou světovou válku, že jo, tak jako když teda Rusko tady, nebo Sovětský svaz začal osvobozovat postupně že, celou Evropu východní, tak jako v jaký, když jsme teďka v určitým způsobem, jako na určitý úrovni v podobné situaci, tak jako bylo by docela hloupý, že tenkrát si říct, tak jako my tady prostě tu ruskou, tu sovětskou pomoc nechceme, že jo, my prostě nechceme vaše zbraně, že jo, nechceme vaši podporu, že jo, my se s nimi vypořádáme sami, že jo, jako kdyby jsme to tak udělali tenkrát, jak by to asi dopadlo. Takže za mě osobně teda, já si říkám, jako já už jsem tolikrát jako nazvaný ruským agentem a podobně, tak jako, co ještě může být horšího, jo, tak jako já si myslím, že úplně zbytečný se tomu už jako bránit. A říct si teda fajn, prostě Rusko je prostě domov všech Slovanů. To je prostě pravda. Tak proč se prostě, proč si bylo toho nenechat pomoct? Takže jdeme do finále. Náš Nestor, já ho tady vítám, já ho musím představit, protože ne, on strašně na kus. Představou, já to představím sám. Ale tamhle tomu pánu, co se ptal o tom školství v Americe a tak dále, ale já to tady povídat nebudu, protože to by bylo třeba další hodinu nebo půl hodinu. Mě tam studovali tři děti a vystudovali až univerzity. Ale žil jste tam taky? Ale žil jsem tam pouze 17 let a pracoval. Narodil jsem se ale v Sovětském svazu, dneska je to Ukrajina. 4 generace ale Čechů. Jo, takže taky nějaká zkušenost a k tady ty diskusy, já vám chci říct... Pardon, já jenom do toho skočím, za banderismu se tam narodil, nebo vyrůstal tam za toho klasického banderismu. No já si pamatuju ty hochy banderovský, že jo, u nás v noci a tak, ale já nechci to zdržovat tady, já jenom chci říct, ty otázky, které tu probíhají, sice o slovanství, ale tak dále, prosím vás, k tomu všemu potřebujete znát něco z historie, dějepisu. To nemůžete poznat prostě jenom tak, původ Slovanů, jak teda cestování Slovanů, jo, teď tady byli Kelti, tohle, to všecko, ale to znamená knihy číst. Takže knihy jsou zkreslované. To je jedna věc. Z internetu já mám dojem, já jsem prodal počítač, nechci ho a nepotřebuju peč, mám skoro 81 roku. Takže
znám, co to je Ukrajina, jak tam náboženství a současná doba a tak dále, jak tam vypadá, to je jedno je pod tím šéfem, jak on se jmenuje, to je ukrajinský a další uznává šéfa v Moskvě, jo, toho pravoslavního. A další věci. Bez historie, kterou si musíte přečíst, tápete. Celá věc je v současnosti, prosím vás, jasná snad každému normálnímu člověku. Likvidace národů a míchanice prostě národů, zmíchat to z Afriky, z Asie a tak. A ty se snadno ovládají. Kdo nemá úctu k jazyku, historii národa, k morálce a tak dále, tak to je ten pravý člověk, který se dobře ovládá. No a tohle to chtějí. A to, že Rusko se, prosím vás, to je od začátku. Tady bylo 25 let, a já už končím tyhle dvě věty. 25 let se budovala demokracie, ale uvědomte si, že pro Západ to bylo po ztrát kolonií po druhé světové válce, tohle to bylo získání nové kolonie. Tak se chovají, když žereme žrádlo, který tam je kvalitnější, že jo, to víte, jo, a tak dále. Tak to je tohle. A co chtějí? No tak se to rozkradlo tady ve východní Evropě a už se blíží prostě problémy, že jo. No tak je třeba osvobodit a zdemokratizovat Rusko a máte plno téhle nafta a tak dále, čili zase přírodní zdroje a zase by se 25 let, 30 let žilo, než by to rozkradli a pak už by byla definitivně válka jině s Čínou. Tak to je, tak to jsem jenom chtěl, ale to se dá prostě, musíte nějakou tu historii studovat. A co se týká naší tady a Evropy, prosím vás, my máme výborné knihy, vám řeknu. Prostě, že naše civilizace končí, a to univerzitní profesoři napsali, profesor Funda ještě žije, jeho drobná knížka, znamená Evropa umírá. Profesor Dušan Machovec, filozofie tváří v tvář zániku, ta je silnější kniha. Jenom kdybyste si tyhle dvě knihy přečetli, tak vám bude jasno. Vždycky je tu nějaká mocnost, že jo, která chce svět celý to a tak dále ovládnout. Takže děkujeme moc rád. A už jenom finální poslední otázka od Moniky Hoření a pak už musíme dobré přátelé končit, protože jinak bude platit ještě další a další prostě oplatky. Já jenom se chci zeptat ještě teda Honce nebo dalších účastníků v Kostce, tedy nějaké závěry byly a tam nějaké třeba formulovány nebo nějaká deklarace nebo něco takové v Kostce. A pak jsem jenom chtěla doplnit to, co spojuje Slovany. My to tak asi cítíme všichni, ale nepadlo. To je přece i otázka genocidy Slovanů. Prostě to padlo několikrát. Nacistické Německo mělo jednoznačný cíl zlikvidovat slovanské národy. To je třeba zdůrazňovat, že větší než holokaust byla genocida Slovanů za druhé světové války. 35 milionů minimálně. Takže to v Kostce. Takže já už jsem to v podstatě ale víceméně říkal. Jo, tam na začátku byl teda konstatován tento problém, tento stav, že teda je jak současný, tak to bylo i v historii, ale bohužel tam jakoby jediný závěr, nebo takhle, ono bylo tam přijato několik jakoby dokumentů, my to ještě teda nemáme v těch skupinách, nebo který jsme tam byli, tak to prostě nemáme ještě vůbec zpracováno. A určitě plánujeme nějaké další akce, kde teda budeme seznamovat veřejnost s tím, jestli tam teda byly přijaty nějaké takovéto závěry. Ale byl tam ten jeden návrh na jakési společenství slovanských zemí, jenomže s tím, že jsme tam zase značná část lidí usoudili, že to
v současné době jako není vlastně průchozí, že jo? Jako, protože od našich politiků se jaksi žádná podpora slovanský čekat nedá. Takže ten jediný závěr, který z toho vyplývá, je vlastně to prohlubování té výměny na kulturní úrovni. Už jenom poslední reakce Petra a musíme končit. Genocida Slovanů jako taková. Přečtěte si několik věcí. Doporučuji velmi utajovanou záležitost, která se jmenuje Proroctví sionských mudrců. Pochopíte dánkovnictví. Pak bych vám doporučil od Koudenhove Kalergiho ve 20. letech pravotec evropského sjednocování. Evropský individualismus se to jmenuje. Individualismus. Evropský individualismus. To je pouze pro úzký okruh budovatelů korporátního fašismu na našem území a genocida slovanských národů jako takových. Je to v podstatě čítanka, podle které oni jedou. A je to čítanka a můžete škrtat jednotlivé body. Jak se jim to daří, mají dokonce svoji cenu od 78. roku. Merklová je vyznamenaná a řada dalších, a tak dále. Čili všichni pohlaváři, kteří se na tom účastní a velmi úspěšně, tak dostávají za to prachy. Tak to je asi k té genocidě, našli jsme spoustu dalších děl. Co se týká sjezdu jako takového. Bylo přijato 32 dokumentů, které budou zpracovány, myslím, že už jsou nějakým způsobem v první ráně zpracovány, budou se ještě odkomunikovávat s tím organizačním štábem a vyjde to potom nějakým způsobem ke zveřejnění jako takové, čili pracuje se na těch záměrech. Bylo tam odpřednášeno asi 300 příspěvků. Takže už bylo toho spousta. Jo. Takže orientovat se teď v tom rychle je složitý, ale jenom pro tu vaši informaci. Bude těch výstupů celá řada a budeme se k tím určitě ještě vyjadřovat. Takže děkuji vám, byli jste velice kultivovaní, protože vidíte, že ty pokusy o tom ukázat, že Slovani jsou nekulturní, že jsou to vulgární lidi a podobně, tak jste viděli, že i tady byl nějaký pokus. Nevím, jestli to byla hloupost, anebo jestli to byl záměr.